Dámy a pánové, dobrý den, dobré ráno. Já si dovoluji vás přivítat na takové předělové výroční konferenci regionálního operačního programu Jihovýchod a dovoluji si zahájit dnešní program. Úvodní zdravici nemůže pronést nikdo jiný než hejtmani krajů, které jsou sdruženy v regionálním operačním programu Jihovýchod a podělí se na jeho realizaci. Já bych si tedy dovolil na tu úvodní zdravici pozvat sem k nám dopředu pana doktora Michala Haška, hejtmana Jihomoravského kraje a samozřejmě pana hejtmana kraje Vysočina, pana doktora Jiřího Běhounka. Hezké ráno, dámy a pánové, milí Jiří. Já vás vítám na letošní konferenci regionálního operačního programu Jihovýchod s názvem Dotace 2014+, aneb kde hledat plus. Musím říct tu formulku, já věřím, že Jiří se neurazí. Vítám vás v nejkrásnějším kraji České republiky na Jižní Moravě. To už je takový domácí folklor, ale na Vysočině je taky krásně. Co se týká tématu regionálního operačního programu, všichni víte, v jak pohnuté a hektické době jsme. Konference bude jednak bilancovat, já jsem pyšný na to jako jihomoravský hejtman, že kontinuálně po roce 2006 až dodnes patří náš regionální operační program k nejlepším v zemi. Vykazuje nejlepší výsledky co do čerpání, vykazuje jedny z nejlepších výsledků co do výsledků kontrol a o tom bude taky řeč, jak je to s nimi složité. Přes mnohé mediální snahy dávat tady nálepky řadě projektů se ukázalo, že tady jsou věci v pořádku a já jsem na to nesmírně hrdý a pyšný. Na Jižní Moravě a na Vysočině zřejmě nebudeme ve velkém peníze vracet jako národní vláda, naopak ještě bychom nějaké potřebovali. Ale zdá se bohužel, že v Bruselu je také děravá kasička, tak zřejmě už komise nebude slyšet na nějaké rozsáhlejší realokace. My jsme vkládali naději do jednání o penězích například z ministerstva dopravy nebo ministerstva životního prostředí. Konec konců každý jste dnes přijeli asi většinou po silnici a všichni víme, že by si to ty silnice, zejména druhých a třetích tříd, hodně zasloužili. Ale bohužel v tomhle plánovacím období už to pravda nebude a tak budeme bojovat jako lvi alespoň pro nové plánovací období a já jsem rád, že v tom boji máme velmi významné posily, dámy a pánové. Klára Dostálová, stávající náměstkyně nebo nová náměstkyně ministryně pro místní rozvoj, byla předtím vyjednavačkou asociace krajů. A tak já věřím, že máme společně jako územní samosprávy na ministerstvu toho správného člověka. Ono je to potom tak, Kláro, že úspěch má mnoho rodičů a neúspěch je sirotek, to všichni známe ze své práce. A já doufám, že se podaří územní dimenzi prosadit v celé řadě operačních programů a bude to taky alespoň trochu podle přání měst, obcí, krajů, prostě partnerů v územní dimenzi pro to nové plánovací období. Je tady s námi Marta Valešová, dříve Sargánková, ředitelka úřadu regionální rady, tak jak ji znáte z téhle pozice. Marta je dnes hlavní vyjednavačkou asociace krajů. Já jsem velmi pyšný, že přijala tuhle nabídku a výzvu a já doufám, že společně s hejtmany udělá a s Klárou Dostálovou a s dalšími maximum pro to, aby skutečně územní samosprávy byly úspěšné i v tom novém plánovacím období. Je tady s námi taky jejich bývalý kolega, ředitel úřadu ze Severní Moravy, David Svěntek, který byl mezitím pověřen dalšími úkoly a i on je naším platným spolupracovníkem a já mu děkuji za všechny porady a konzultace, které vedeme. Nebojte, já nepůjdu takhle lavici po lavici, to bychom tady byli do těch 11 hodin. Já chci z tohoto místa poděkovat Jirkovi Běhounkovi, jako svému kolegovi hejtmanovi, ale především jako předsedovi regionální rady tady na Jihovýchodě, protože vede regionální radu pevnou rukou, ale vede regionální radu tak, že skutečně ty výsledky jsou excelentní a společně s týmem úřadu regionální rady odvádí Jiří vynikající práci. Takže z tohoto místa jako jihomoravský hejtman a domácí pán Jiří, velká poklona a děkuju za všechno, co děláš pro celou regionální radu. Pracovníci úřadu regionální rady jsou naše rodinné zlato. Ani ne stříbro, dámy a pánové. A já vím, jak v rozbouřených vodách se nyní naše loď pohybuje a já věřím, že to není Titanic. Já věřím, že je to loď, která úspěšně dopluje do nového plánovacího období a já bych vás chtěl seznámit s tím, že včera se uskutečnilo společné jednání Asociace krajů a Svazu města a obcí
A jsem velmi rád, že výsledkem je dohoda o spolupráci a společném postupu v řadě oblastí, ale já zmíním především oblast evropských fondů. Ano, všichni se oprávněně můžeme ptát, proč jsme se dohodli až teď. Všichni se oprávněně můžeme ptát, proč před 2 lety, když se rozhodovalo o budoucnosti regionálních operačních programů, ta nálada byla třeba jiná, ale víte, já už se nechci moc zabývat minulostí. Mě zajímá spíš to, co je teď a co můžeme udělat pro regiony, pro města a obce do budoucnosti. A já jsem z tohoto pohledu pyšný, že po včerejšku mají kraje a svaz měst a obcí a věřím, že se brzo připojí i další partneři v územní dimenzi, přičemž se tady lehce dívám na šéfa Masek, k tomu, že budeme mít jeden společný tým. Takže vážená paní náměstkyně, včerejškem počínaje končí separátní jednání vašeho ministerstva tu s asociací krajů, tu se svazem měst a obcí nebo tu s někým jiným. Po včerejšku mají partneři jeden společný tým a prosazují společné priority. Prosazují, aby v každém kraji existoval ten jeden pomyslný evropský dům, to místo, kde dostanou žadatelé o dotaci jasné informace, dostanou pomoc a především budou si moci vyřídit ty základní záležitosti, protože věřte, že nikdo z nás určitě nechtěl, aby od roku 2014 nebo 2015 se muselo s každou žádostí jako postaru zase do Prahy, tu na ministerstvo pro místní rozvoj, tu na nějaká jiná ministerstva. U vás to jde dobře. S vámi máme dohodu, já věřím, že se uzavřou ty veřejnoprávní smlouvy, změní se legislativa a že úřady regionálních rad budou nadále velmi platnými úřady, které budou v tom terénu zprostředkovávat evropské dotace, pomáhat žadatelům a prostě bude to fungovat. Bude fajn, když to pochopí taky jiná ministerstva. My budeme mít v pondělí společnou schůzi hejtmanů a vlády České republiky a to k přípravě státního rozpočtu, na to už se těší pan Babiš, a k evropským fondům. A na to se zase těšíme my, protože chceme říct i všem ostatním ministrům, že úřady regionálních rad tady nejsou žádní nepřátelé, naopak. Vy jste struktura, teď se dívám tady na současného ředitele a další lidi, kteří mají ohromné bohaté zkušenosti a znáte terén. Znáte naše regiony a jsme přesvědčení, že vy jste ti nejlepší, kteří mohou pomoci státu úspěšně nastartovat čerpání evropských fondů v tom novém plánovacím období. Takže z tohoto místa i s Jiřím Běhounkem jako první místopředsedou asociace krajů, tak za asociaci říkáme, uděláme maximum pro to, aby úřady regionálních rad měly místo i v té nové struktuře, fungovaly a pomohly maximálnímu množství rezortů. Dámy a pánové, sedíte tady z různých pozic. Jako realizátoři projektů, projektoví manažeři, starostové, starostky, šéfové neziskových organizací. Já věřím, že drtivá většina zkušeností, které máte s ROPem Jihovýchod, je pozitivní. Pokud náhodou ne, tak určitě bude prostor si to tady dnes říct, více či méně oficiálně. A chci vám zejména popřát, aby i těch budoucích 6 let s čerpáním fondu Evropské unie tady v teritoriu Jižní Moravy a kraje Vysočina, tedy na nejkrásnějších místech České republiky, Jiří, už to beru duálně, tak aby opět patřilo k těm nejlepším v zemi, aby jsme si obhájili svoje místo na slunci v rámci územní dimenze, aby jsme vyčerpali maximum a zejména, aby ty projekty přinesly užitek našim krajům, lidem, kteří tady žijí nebo kteří je třeba navštíví. Takže dámy a pánové, krásné dopoledne a přeji této konferenci úspěch. Díky. Milí Michale, vážené dámy, vážení pánové, pan hejtman Hašek řekl skoro všechno. Co je zásadní a co já bych rád akcentoval, je to, že jako předseda Rady asociace krajů je jednoznačně připraven podporovat to, co tady bylo rozebráno a řečeno. Ta práce, a to vy poznáte sami, poté, co zjistíte, v jaké pozici ty plánovací materiály 2014-2020 jsou, je velice důležitá, protože při startu, který jsme neměli skutečně vůbec nic. Já věřím, že se nám podaří, jak bylo řečeno na vládě, přesvědčit i rezortní ministerstva, aby z těch svých rezortních operačních programů do IROPu peníze, které budeme moci ovlivňovat, také šly. Já mohu pouze všem, protože tady byli mnozí jmenováni, i těch bezejmení, kteří nebyli jmenováni, poděkovat. Není to zásluha moje nebo pana hejtmana, i když samozřejmě stojíme v čele, já ty jeho zásluhy nechci nikterak jim ubírat, ale je to zásluha vaše, že jste pochopili, že nejlepší je spolupracovat, že se je třeba domluvit, že je třeba projekt připravit, potom ho realizovat a zaplatit. Protože já tady budu mít prezentaci, tak se v ní k této věci vyjádřím a nebudu to zahájení zdržovat. Musím říct, že jsem chvilku
měl i slzu v oku za poděkování, které jste projevili svým potleskem, ale věřte, že já jsem jeden z vás, který stojí teda na vrcholu, ale odpracovali jste to vy. Já vám všem ze srdce nesmírně děkuju a věřím, že v roce 2014-15 a dalších letech příštím programovacím období tady ty dva kraje, které zdánlivě na začátku byly velmi asymetrické a všichni se divili, jak to bude fungovat, když ta Vysočina je napůl Jižní Morava, což tady Michal soustavně opakuje, ale my zase máme ty brambory, takže jak to bude fungovat? Fungovalo to přes drobné zádrhely naprosto perfektně a já jsem za to vděčen oběma stranám i oběma zastupitelstvům, ať se vyměnili, nebo prostě někteří zůstali. Já vám přeji hezký den z dnešního, nebo hezký zážitek z dnešního dne a děkuji vám za pochopení, které jste vůči všem, kdo jste podíleli jakýmkoliv způsobem na těchto projektech a na jejich práci. Děkuji. Michale, a tobě přeju, ať to v čele asociace s náma zvládneš. Děkuji ti. Tak já bych si dovolil poděkovat pánům hejtmanům za motivační úvodní slovo a pustíme se do programu. Jeden z prvních bodů, který nás čeká, tak zde opět přivítáme pana doktora Jiřího Běhounka, hejtmana kraje Vysočina a současně předsedu výboru regionální rady. Půjde totiž o to, že ten první bod programu je o zkušenostech. Je to o tom, co se podařilo a co se vlastně udělalo v regionálním operačním programu Jihovýchod, z čeho tedy máme vycházet a z čeho vycházejí vyjednávací týmy při přípravě nového programovacího období. Takže, pánové, než se tady nachystají, ještě společně s panem Janem Karáskem a Richardem Hublem, které určitě znáte z úřadu regionální rady Jihovýchod, tak bych si dovolil pár organizačních poznámek na úvod. Je mou povinností vás informovat samozřejmě, že z této konference je pořizován audio a video záznam, tak jak hovoří litera zákona, v čemuž teď činím zadost. Druhou mou povinností, tak jak zmínil už tady pan doktor Hašek, pan hejtman, je, že musím mluvit hlasitě, protože část z vás byla asi včera na koncertě skupiny Luci a tím pádem dneska neslyší příliš dobře, tak tímto tak činím. Doufám, že nás je slyšet i vzadu v tomto dlouhém sále. No a další poznámečky, které se vám mohou přijít k užitku, je zde k dispozici Wi-Fi připojení, které můžete používat po celou dobu konference. Ta síť se jmenuje Kongres, psáno anglicky s dvěma S, a heslo naleznete na úvodní stránce novin, nebo toho žurnálu, který jste dostali u vstupu, u registrace. Jmenuje to heslo je Kongres 13, asi nemá smysl, abych to říkal, protože si to nikdo nezapamatuje. Takže máte to napsáno na úvodní straně žurnálu. Tak. Pro ty z vás, co mají notebooky, zhruba po 3 metrech jsou zásuvky u zdí, můžete je využít k dobíjení svých přístrojů. No a tahle ta konference, tak jako každá konference regionálního operačního programu Jihovýchod, bude vám dávat velký prostor pro dotazy. Velký prostor pro to, abyste mohli se zeptat na to, co vás zajímá, a protože jde o přípravu nového programovacího období, tak těch dotazů předpokládáme, že bude hodně. Dotazy samozřejmě budeme dávat vždycky po každém obsahovém bloku. Budeme tu mít hostesky, jenom vás žádám vzhledem k záznamu a taky k tomu, abychom se slyšeli. Pokud budete chtít slovo, přihlaste se a následně počkejte, až za vámi dorazí hosteska s mikrofonem, abychom se tedy slyšeli. Dotaz je ale možné klást i jiným způsobem, a to e-mailově, nebo prostřednictvím Skypeu? Ano, prostřednictvím SMS. To telefonní číslo na SMSky i e-mail, kam můžete klást dotazy, máte opět uveden v žurnálu, který jste dostali u registrace. Ano? Tak, samozřejmě pokud vás napadne nějaký dotaz po skončení konference, tak lze opět na uvedený e-mail konference@jihovychod.cz dotaz zaslat a na úřadu regionální rady udělají určitě všechno pro to, aby ten dotaz zodpověděli. Tak, přestávka, to je důležitý bod programu, který taky je potřeba zmínit. Přestávku plánujeme od 11 hodin do 11 hodin 30 minut.
bude to někde okolo tohoto času a ve foaje pro vás bude připraveno občerstvení. No a důležitá motivační věc pro vás je také to, že je připraveno slosování hodnotné ceny. Každý z účastníků konference se může tohoto slosování zúčastnit. Těmi cenami je tablet a dvě čtečky knih. Co je potřeba udělat pro to, abyste se toho slosování zúčastnili? Nic jiného, než že vhodíte vizitku do osudí, které je připraveno ve foaje. Takže to je ještě zpráva pro vás na závěr. A ty vítěze těchto cen nevylosuje nikdo jiný než pan hejtman, pan předseda Jiří Běhounek. Já nevím, jestli o tom věděl, když jsem to teď řekl, že to bude on, který bude losovat, ale teď už to ví. Pardon. A osobně také ty ceny na závěr konference předá. Tak. No a to bude k organizačním pokynům všechno. Já si tedy dovoluji ještě jednou přivítat pana předsedu Jiřího Běhounka, pana inženýra Jana Karáska a pana magistra Richarda Hubla z Úřadu regionální rady, aby nám přednesli úvodní slovo k výsledkům regionálního operačního programu Jihovýchod 2007-2013. Prosím, pane hejtmane. Takže ještě jednou hezké dopoledne, dámy a pánové, tady v hotelu Holiday Inn v Brně. Já jsem trošičku něco naznačil v těch úvodních slovů a i pan kolega Hašek měl k tomu nějakou připomínku. My jsme názoru, že děláme v České republice jednu zásadní chybu. A totiž to, že velmi obratně demontujeme to, co funguje. A pak s velkou složitostí hledáme nějaké nové cesty a stojí nás to obrovské úsilí, obrovské peníze a obrovské záležitosti s tím spojené negativní. Vemte si školství, zdravotnictví a desítky dalších věcí. Proto jsem rád, že se podařilo alespoň těsně před koncem přesvědčit alespoň určitou část vrcholové reprezentace, že bychom úplně všechno, co tady běželo, demontovat neměli a že mnohé aktivity, které byly směrovány proti regionálním operačním programům, byly připravovány zcela účelově z důvodu, a já to tak vnímám a řeknu to natvrdo, že samozřejmě oslabení pozic centra je vždycky pro to centrum nepříjemné, hlavně na úrovních úřednických postů. Já si dovolím tady přednést velice krátce představu, jakým způsobem jsme tady pracovali. Já si nesmírně vážím hodnocení pana hejtmana Haška, že jsme patřili k nejlepším operačním programům a je to naprostá pravda. Prakticky je všechno rozděleno, 608 projektů je úspěšně ukončeno, 307 je v realizaci hodnocení, zde máte jednotlivé částky. Dostaneme se ve výboru regionální rady už na 19 miliard 967 milionů, což jsou částky naprosto obrovské, s tím, že pokud se podíváme na chybovost a na výsledky, tak zatím jsme stále pod 1,5%. Doufám, že účelové výkřiky okolo obalové a okolo kontrol, které byly různým způsobem realizovány, nebudou naplněny a nebudeme ty peníze vracet. A všem se vám omlouvám, pokud jste se dostali do situace, my jsme za to nemohli, že na jeden projekt přišly 4 kontroly a každá se tvářila úplně jinak. To je jedna z věcí, která včera zazněla, kterou pan hejtman Hašek jednoznačně prosazoval a Svaz měst a obcí to podpořil a budeme na tom trvat, že chceme jednotnou metodiku od samého začátku a jednotné kontrolní mechanismy od samého začátku. Ne, aby se měnily podmínky v průběhu doby a v průběhu realizace projektů, protože to je především nefér vůči těm, kdož ty projekty připravují a poté realizují. Já si myslím, že ta otázka nedočerpaných prostředků, které zbývají, je realistická a nikdo nám snad nebude nadávat, že se snažíme převést do silnic, protože to je poslední věc, kde bychom si mohli nějakým způsobem v těch našich krajích ty silnice zrekonstruovat. Co nás ještě čeká? Proplacení závěrečných žádostí, to musí být do března 2016, těch je téměř 600, jak jsou rozděleny, certifikovat se musí 7,5 miliardy z těch 19. Ukončování programu je průběžné, to je věc, o které nikdo nemluví.
na centrálních úrovních se o tom nemluví, ale na tom posledním části uvidíte, jak je to složité, protože musí být schválení závěrečné auditní zprávy o programu, Evropská komise to musí uzavřít, potom se musí ještě archivovat, kontrolovat a já nevím co všechno a společný regionální operační program, jestli si pamatuju, od roku 2002 do roku 2005 dodnes není ukončen. Takže je to 9 let, ale lze předpokládat, že ho budeme ukončovat ještě další 2 nebo 3 roky, možná déle. Tady máte graficky znázorněno, jak se propláceli v této situaci do roku 2016, nebo jak se plánuje proplácení žádostí o platbu. Ten graf ukazuje jednak počet a jednak ty částky, které bychom měli vyčerpat a já jsem přesvědčen z toho, co celou dobu na úřadu regionální rady a ve spolupráci s váma se dělo, že se to podaří a že skutečně vymeteme všechny rohy a nezůstane tam ani pětník. Personální kapacity, to je další diskuze, která byla, když se na to podíváte, tak vidíte, jak s nárůstem agent se počet zaměstnanců zvyšoval, nikdy nepřekročil počet 70. Ta fluktuace dole je zdánlivá. Já jsem jednou prohlásil, že výbor regionální rady je vynikající místo pro mladé fertilní dámy, protože tam skoro pravidelně otěhotní, takže se tam dařilo rozšiřovat i základnu dětí České republiky. A to byly teda ty ztráty zaměstnanců. Ono, co se to nedá říct doslova, protože Marta Valešová je mezi námi, neztratili jsme ji a přitom je to taky zorná matka. Takže vidíte, že tato záležitost byla řešena nástupem nových zaměstnanců. Nejhorší byl rok 2008, kdy se to prostě stabilizovalo a kdy se ukázalo, že někteří z těch zaměstnanců třeba mají jiné zájmy nebo jiné představy. V roce 2014 a plus, kde hledat nějaká pozitiva, já myslím, že tady o tom bude mluvit paní náměstkyně David Sventek a všichni ostatní. My jsme názoru, a to tady zaznělo, já jsem tomu nesmírně rád, že klíčová je stabilita a kontinuita systému a udržení toho dobrého, ty naše zkušenosti a ty výsledky, které jsme dosáhli. IROP má být nástupcem regionálních operačních programů. Rozdíl je právě v tom, že Ministerstvo pro místní rozvoj chce zůstat řídícím orgánem ve všech směrech. Uvidíme, jak se nám to podaří dojednat a jak tady bylo řečeno, dík intenzivní snaze, spolupráci a i tlaku, řekněme, třeba se to podaří. První podmínkou, kterou jsme znesli paní ministryni po jejím jmenování, bylo, že chceme zachovat za každou cenu personální kapacity a kontinuitu spolupráce na regionech, protože to je věc, která velmi výrazným způsobem usnadní všechny další kroky. To jsou nesmírně zkušení lidé a vy to můžete sami posoudit. Já za celou dobu působení ve funkci předsedy výboru regionální rady a prosím, to je skutečnost, jsem nedostal jedinou stížnost na jednání, chování nebo přístup úředníků, kteří na úřadu regionální rady pracují. Je to obrovské vyznamenání, protože kdykoliv byly třeba nesouhlasná stanoviska, tak jednáním, vysvětlováním a prostě řešením těch konkrétních věcí se to podařilo a nakonec se ukáže, že ti lidé to vždycky pochopí, protože prostě nejsme vládci, gubernátoři, aby jsme rozhodli, že to bude tak. Mnohdy pravidla jsou trošičku jiná. A dalším cílem je, abychom to dlouho neodkládali, protože všichni žili v naději, že v druhé polovině roku 2014 budou první vypsané programy. Ukazuje se, že to bude, když to bude dobře, někdy v první polovině 2015 v jeho druhé části. A pokud ne, tak nás to čeká v roce 2015 v druhé části. Proto teda potom, protože tím ztrácíme čas, opět zase si zkracujeme tu dobu, kdy to můžeme čerpat, kdy to máme rozhodnout. To znamená, že v úzké spolupráci s Ministerstvem pro místní rozvoj chceme rychlost a kvalitu implementace co nejvíce pohlídat. Zapojení regionálních rad, tak tady máte jakým způsobem bychom chtěli upravit zákon, jak tam jmenovat tu funkci úřadu regionální rady, jak je implementovat. Rádi bychom, aby MMR
mělo zajištěnou spolupráci funkcí zprostředkovatelského subjektu v regionálních radách. Rádi bychom tam měli jak ty IROP, tak ty sektorové operační programy a naší ambicí je takzvaný Evropský dům, který teda je zmíněn v některých těch materiálech a to je taková zkratka jednoho místa, kde by se prakticky všechno řešilo. Je to naše zkušenost, kde jsme měli dvě místa. Měli jsme jedno brněnské a jedno jihlavské a fungovalo to naprosto precizně. Takže se to snažíme nyní prosadit i v otázkách budoucího programovacího období. A samozřejmě, že tady bude nesmírně důležitá, velmi jednotná aktivita a jednotný postup, jak tady bylo už řečeno, z jednání asociace a svazu měst a obcí, asociace místní akční skupiny, asociace krajů, místní akční skupiny, svaz měst a obcí, tak, aby ten IROP, který samozřejmě všichni popisují, ale to jak Kolombova žena nikdo ji ještě neviděl, nikdo se nedokáže představit, jak to bude naplněno, se podařil realizovat tak, aby tam nevznikaly žádné animozity, protože my máme velmi dobré zkušenosti, my z vedení Úřadu regionální rady a regionální rady Jihovýchod o tom, že systém rozděl a panuje pořád používán a že je třeba prostě v okamžiku, kdy je třeba zdůvodnit jakoukoliv pozici některé subjekty proti sobě postavit v jiných názorových polohách a dohadování. Já jsem přesvědčen, že všechny ty regiony dokážou se domluvit, dokážou si najít ty priority, které je třeba řešit a realizovat a že teda ta implementace územní dimenze bude naplněna reálnými, naprosto uchopitelnými projekty a nejen retorikou. Tady máte náš plán, jak bychom si představovali, aby zaměstnanci, což je hlavně pro ně, úřadu regionální rady přešli na jednání pro IROP, protože, jak jsem řekl, nejdřív musí dokončit to programovací období a ten náměh bychom si představovali. Dneska teda máte vyjednávací tým, hlavní vyjednávačku a další lidi, kteří pomáhají a jak by postupně teda převzali administraci těch jednotlivých projektů v integrovaném regionálním operačním programu. Já vám děkuji za pozornost, já jsem se snažil to nějakým způsobem dát dohromady a protože jsem byl upozorněn na určité časové limity, tak jsem je snad držel. Přeji vám krásné ještě dopoledne ještě jednou a pravděpodobně pánové už budou mnohem konkrétnější. Děkujeme panu předsedovi. A já bych si dovolil předat slovo pánům Richardovi Hublovi a Janovi Karáskovi, kteří tady představují onu zmiňovanou institucionální paměť Úřadu regionální rady. Ano? Dámy a pánové, já jsem se v tuto chvíli omluvil panu hejtmanovi Běhounkovi, ale bohužel na dnešek je kumulováno více akcí a cvičně, to podtrhuje, nevznikne panika, cvičně v 9.17 spadlo letadlo u Vyškova, takže já se teď také cvičně musím ujmout své pozice šéfa integrovaného záchranného systému. Přeji vám krásné dopoledne a věřím, že tady v Brně dnes vůbec nic nespadne. Tak se mějte hezky, příjemný den na této konferenci. Já vám jenom chci říct, jak my jsme fakt propojení, protože u nás spadl cvičně vrtulník včera, tak já nevím, jestli oni nám to nedělají schválně normálně, aby nás vytrénovali. Děkuju, měj se, ahoj. Dobré dopoledne, dámy a pánové, já děkuju za slovo. Pevně věřím, že v naší prezentaci nic nespadne, ani my během prezentace nějak nezakopneme nebo podobně. Během naší prezentace vám představíme v krátkosti výsledky regionálního operačního programu. Ti vizionáři, futurologové, věštci přijdou po nás a nějakým způsobem vám představí to, jak to bude vypadat v tom příštím, respektive už v tomhle programovém období. No a my vám řekneme o tom, co jsme před 7 lety namíchali, co se z toho průběžně upeklo a to, že se hod něco připeklo, něco tvrdne, to uvidíte sami. Co nám říká tento graf? Tenhle obrázek jsem si vypůjčil z jiného journálu, tedy žurnálu Evropské komise, který vlastně nějakým způsobem zachycuje povědomí občanů Evropské unie o strukturálních fondech.
Je tam jasně vidět to dělítko mezi těmi starými a novými členskými státy, což znamená mimo jiné také to, kolik peněz ty státy čerpají. Samozřejmě nejvíc čerpají ty nové členské státy a Česká republika je v tomhle pomyslném žebříčku na druhém až třetím místě, což je poměrně vysoko, před námi už jenom Polsko. Tak poměrně zajímavý graf, čili tohle téma prostě zajímá 2 ze 3 lidí, takhle bych to asi řekl. Zlí jazyci ovšem tvrdí, že ta vědomost, povědomí je dáno tím, že jsou prezentovány kauzy zneužití dotačních prostředků, dotačních podvodů a nesmyslných projektů. My si myslíme, že to tak úplně není a že řada těch věcí jsou prostě mýty nebo fámy a doufáme, že během naší prezentace se k tomu nějakým způsobem budeme moci vyjádřit a uvést některé obecně oblíbené omily na pravou míru. Tak jak je to s tím ropem? Jak už jsem řekl, je to běh na dlouhou trať, protože přeci jenom začali jsme před mnoha lety a spousta nás toho cestou potkalo. Měli jsme i nějakou představu, jakým způsobem to bude fungovat. Ta představa vycházela ze zkušenosti některých lidí ze společného regionálního operačního programu. Byla asi v tom smyslu, že budeme mít v tom období 500 projektů. Realita byla zhruba zaregistrovaných přes 1600. A tak jak se teda představovali vlastně vy, kteří přecházíte už se SROPu? Já jako veterán mohu potvrdit, že jsme očekávali větší projekty. To je dané tím rozdílem v tom počtu. Nakonec bylo schváleno prozatím 915 projektů, ne všechny došly do kýženého cíle. Průběžně jsme plánovali kolem 50 kontrol ročně, jen v letošním roce uděláme 270 kontrol žádostí o platbu a stovky dalších souvisejících kontrol u projektů, které již byly ukončeny. Také jsme si mysleli, že začneme už v roce 2007, ale ten jaksi vývoj byl trošku jiný a už na začátku jsme nabrali v podstatě rok zpoždění a to jsme patřili k těm programům, které začaly jako první. Obávám se, že v tomto období se ta situace trošku podobá tomu začátku předchozího programového období. My jsme tu instituci také nastavili jako dlouhodobou a před 2 roky ještě to vypadalo, že zbytečně a pevně doufáme, že teďka už ta vize a ta budoucnost pro nás je trošku lepší. Co nám říká tento graf? Tento graf nám říká, kolik peněz bylo odesláno do Evropské komise na schválení a bylo potvrzeno Českou republikou, jakože jsou správně investovány, správně proplaceny. Ropího východ je tam na prvním místě. Jak je to možný? Dá se říct, že my si tuto pozici držíme dlouhodobě. Jednoznačně je to zásluha příjemců, je to zásluha těch, kteří měli připravené projekty v šuplíku, dlouhodobě připravované, měli nějaké strategie, které chtěli naplnit. Bylo to dané i tím, že měli prostě připravené peníze na jejich realizaci. A samozřejmě je to i dáno tím, jakým způsobem se to podařilo zadministrovat nám, díky tomu stabilnímu týmu, o kterém tady již mluvil pan předseda, a samozřejmě taky nějakou strategii, to znamená vyhlášení poměrně velkého objemu výzev hned na startu a v podstatě díky tomu se podařilo získat nějaký základní náskok, který se ukazuje docela rozhodující. Mám tomu rozumět tak, že máme splněno? Ne úplně, ale ty velké schody, které jsme museli vylézt, tak ty už jsme za regionální operační program vylezli a přelezli, konkrétně to pravidlo N+2, N+3, které předpokládám, že znáte, pokud ne, tak je to prostě termín, který znamená, že ty peníze se musí utratit do určitého času nebo investovat do určitého času a regionální operační program v tomto pravidlo naplnil už pro tento rok, pro rok 2014, takže zbývá vlastně jenom dočerpání té alokace toho roku 2015. Ostatní programy, těm se to tak úplně nepodařilo některým. Za rok 2013 ta část peněz, o které Česká republika přijde, bude někde mezi 9 a 12 miliardami korun podle těch informací, které máme. Samozřejmě závisí na tom, co se podaří vyjednat s Evropskou komisí. Ta částka samozřejmě může být nižší a podle odhadu Ministerstva pro místní rozvoj pro rok 2014 ta částka, o kterou přijde Česká republika v operačních programech, bude zhruba dalších 22 miliard korun, což je v podstatě jeden celý regionální operační program Jihovýchod.
Mohli jsme té situaci nějak pomoci? Pan hejtman Hašek už to naznačoval, regionální operační programy deklarovali připravenost a absorpční kapacitu na další peníze. Regionální operační program Jihovýchod mluvil zhruba o 3,5 miliardách korun. Rozhodnutí bylo nakonec jiné, takže v podstatě ty peníze se budou pravděpodobně vracet, respektive nebudou vyčerpány přesněji. Tak. Čili tohle úskalí, bych řekl, že Jihovýchod zaplať pámu nehrozí. Čím to? No už to tady bylo zmíněno, jednoznačně to je vysoká stabilita týmu, to znamená ti lidé, kteří začali s námi jdou, to znamená nesou si sebou historickou paměť, v podstatě dlouhodobě si budujeme nějaké vztahy s příjemci a díky tomu se nám daří spoustu věcí řešit relativně operativně a pružně. Ta obměna toho týmu byla většinou daná z pozitivních důvodů, jak už o tom mluvil pan předseda. Ten podíl, který vidíte, je poměrně tedy vysoký. 40% lidí, se kterými se na úřadu setkáte, tam dělá už od roku 2007 a 23 lidí, kteří na úřadu dělají, tam dělají již od roku 2008, což je poměrně stabilní číslo oproti třeba jiným operačním programům. No. Nutno říci, že i přes obměnu členů výboru regionální rady si úřad regionální rady drží důvěru a je stabilní. No a co nás potkalo teda cestou těch projektů? No, potkalo nás to, že jsme přišli ne vlastní vinou o 7,5% financování ze státního rozpočtu, což udělalo 0,5 miliardy mínus. No, ale potom zasáhla Česká národní banka a bylo 0,5 miliardy plus. Mezitím se nám hýbal kurz, takže ten rozdíl mezi tím, co jsme mohli mít minimálně a maximálně, dělá 3,3 miliardy korun. Takže tím, jak jsem říkal, že to je běh na dlouhou trať a o tom, že po nás budou mluvit vizionáři, takže my jsme byli vizionáři před 7 lety a teď se ukazuje, že to tak nějak docela dobře zapadá do sebe. No ale přesto to rozložení na té mapce vypadalo poměrně rovnoměrně. Je to tak, není to úplně záměr samozřejmě, protože ten smysl je spíše ty prostředky koncentrovat. Kdybychom si to spočítali, tak ta alokace regionálního operačního programu vyšla zhruba na člověka na 150 nebo 120 korun měsíčně během 7 let, což není mnoho, nebo 1500 ročně. Čili to byla jedna možnost, a nebo ta druhá možnost v uvozovkách je nějakým způsobem ty prostředky koncentrovat. I přesto, jak z té mapky vyplývalo, v podstatě každá druhá obec z toho balíčku obcí nad 500 obyvatel, což je v našem regionu samozřejmě menší část, to nebudeme zastírat, tady jsou spíše menší obce, ale v těch obcích nad 500 obyvatel na území každé druhé se realizoval nějaký projekt z ROPu Jihovýchod. Nicméně z úst mnoha starostů zní to, že dotace by měly být nárokové přece. No, jsou tady určitá jaksi pravidla těch poskytovatelů dotací, kterým je přece jenom Evropská unie nebo Evropská komise a je prostě potřeba ty prostředky dávat na ty cíle, které nám komise vytyčí. A my na začátku jsme prostě se zavázali, že tyhle projekty prostě nejsou úplně přispívající k těm společným cílům Evropské unie. Takže je otázka, jestli samozřejmě do budoucna se podaří nějakým způsobem toto změnit, ale spíš vzhledem k tomu zacílení té podpory pro budoucí období budou další typové projekty, které jsou podporovatelné v tomto období, tak už podporovatelné v tom příštím období nebudou. Čili to rozložení znamená taky to, že ty projekty byly pravděpodobně úspěšné. Já bych tady jenom zdůraznil tu míru úspěšnosti 55%, což nechám na vašem posouzení, jestli je to málo nebo moc. Jiné programy mají tu úspěšnost ještě nižší. 901 projektů zatím pokračuje úspěšně po schválení v té implementaci, v té realizaci, abychom mluvili více česky možná, 1648 projektů bylo hodnoceno. Nejúspěšnějšími okresy regionálně, je to taková trošku zrádná statistika, ale nejčastější úspěch zaznamenali projekty z okresu Žďár nad Sázavou a Znojmo, pro někoho možná překvapivě,
a nejnižší úspěšnost, respektive ono je to dáno tím největším přetlakem, jsou projekty v oblasti podpory 3.3, což jsou ty malé obce 500 až 5000 obyvatel, tam byl prostě obrovský přetlak, takže tím pádem i velké procento nepodpořených žádostí a oblast podpory 2.1, což je cestovní ruch, infrastruktura, kde byl také veliký zájem. Čím si myslíš, Honzo, že je daná ta úspěšnost? Tak určitě to bylo přípravou projektu. V podstatě už jsem o tom mluvil, že příjemci měli připravené projekty. Určitě je to dané tím, že to byly reálné projekty, které měly jasné potřeby a ty vycházely z nějakých dlouhodobých strategií. Takže to je ten hlavní bod. A do budoucna? No, do budoucna můžeme čekat určitě ještě větší provázání na strategie, na nástroje integrovaných investic do území a podobně, o kterých zase budou mluvit kolegové po nás. Takže co byl takový typický projekt regionálního operačního programu? Dalo by se říct, řečeno Zdeňkem Svěrákem, byla to obecná, respektive obecní škola. Je to projekt, který byl typově nejčastější a také obec, respektive svazek obcí nebo příspěvkové organizace jsou také typově nejčastějším žadatelem z regionálního operačního programu. Nejsou to kraje. Ta statistika taky říká, že zhruba 9 miliard je ta alokace, která šla do projektu obcí. A dalšími typickými projekty pak byly volnočasová infrastruktura, hřiště, kulturní zařízení a tak dále a veřejná prostranství. Co jsme teda vlastně nemohli podpořit u těch obcí? No, o co byl největší zájem a co jsme podpořit nemohli, byly jednoznačně rekonstrukce, opravy místních komunikací, které nešlo podpořit a předpokládám, že nepůjde je podpořit ani v budoucím období. A velice často jsme byli také dotazováni na rekonstrukce školních jídelen a obdobných zařízení, což opět předpokládáme, že ani v příštím období nebude podporováno. Typ žadatele kraj, to jsou asi silnice, ne, Honzo? Dá se říct, že to je ta páteř ROPu. To znamená opravdu převažujícím projektem, kde byl příjemcem kraj, byly silnice, nicméně je to v podstatě ta základní infrastruktura, to znamená doprava, školství, zdravotnictví. V podstatě průměrný projekt silniční byl za 53 milionů, průměrný projekt na zdravotní infrastrukturu byl 52 milionů, je to velmi podobné. A co se týká těch škol, středních škol, ten průměrný projekt byl za 13 milionů. Ještě máme dva typy základní příjemců, tím nechci nějak typologizovat ty příjemce, ale pro tu statistiku je to vždycky snadnější. Jsou to nestátní neziskové organizace a malí a střední podnikatelé, ty jsme si dovolili združit do jedné statistiky. Jak to s nimi bylo? Celkem bylo schváleno 130 projektů, schválená dotace 2,6 miliardy a co je poměrně takové zajímavé, kuriózní, jak vychází ty čísla z té statistiky, že průměrný projekt na ubytování byl stejně velký jako průměrný projekt na sociální péči ve výši 14 milionů. Jak to bude do budoucna? Velmi pravděpodobně ubytování už podporováno nebude v cestovním ruchu a projekty sociální péče samozřejmě v rámci nějakého inkluzivního růstu si své místo najdou, takže tolik do budoucna. A kdybychom měli být konkrétní, tak páteří nebo tím výstupem naší práce jsou vždycky ty projekty, takže možná kdybychom v krátkosti mohli představit některé pěkné typové projekty. Tak celkem bylo podpořeno 180 školských zařízení za více než 1,1 miliardu korun, které navštěvuje více než 70 tisíc školáků a předškoláků. Jsou to většinou investice do infrastruktury s tím, že u mnohých projektů už se daří v podstatě znovu propojovat do toho nové vzdělávací programy, integrovat do toho ty nové vzdělávací postupy s využitím moderních pomůcek. Pak máme ještě projekty sociální péče třeba. No, zde bylo zřízeno 682 lůžek v objektech sociální péče, sociálních služeb, zřízeno na 500 míst v denních stacionářích. Daří se to všude?
Ne tak úplně, jednak projekty sociální péče jsou velmi složité z hlediska nějakého nastavení smluvního poskytování těch služeb. A také pro nás možná překvapivě jsme měli i několik případů, možná jeden za všechny, kdy vlastně se místní obyvatelé v rámci územního řízení nebo nějakého referenda postavili proti takovémuto zařízení nedaleko od Brna. Vlastně si půlka obce odhlasovala, že tam nechtějí sociální zařízení pro dospělé autisty z nějakých pro ně to zdůvodnění prostě měli oni sami, já to úplně nechápu, ale prostě i takovéhle věci se stávají, takže není to vždycky sociální péče, že to je všude akceptováno a to pěkné, co má být, co je vždycky bez problémů podporováno. Co nám přináší projekty v cestovním ruchu? Dá se říct, že to byla jiná oblast, která, nebo jedna z oblastí, která vytvářela pracovní místa, ačkoliv regionální operační program není zaměřen na tvorbu pracovních míst. Celkově bylo vytvořeno 925, nebo bude vytvořeno ještě 925 pracovních míst. Bylo rekonstruováno, zpřístupněno, opraveno 49 památek, které navštíví více než 2,5 milionu návštěvníků. Dále byly podpořené projekty rekonstrukce divadel, zoologických zahrad, sportovišť, dětských hřišť, parků, které vykazují každý rok více než 4,5 milionu návštěvníků, uživatelů. Tam je určitě zajímavé, že vlastně pro srovnání třeba Pražský hrad má tu roční návštěvnost kolem jednoho milionu návštěvníků. Ty památky asi s tím by málo kdo nesouhlasil. Do budoucna plánují se ještě nějaké opravy památek? Nebo Dá se říct, že v těch předpokladech, v těch návrzích toho programu je i obnova rekonstrukce kulturních památek. Nicméně má to jeden zásadní průlomový bod, to znamená, že opravdu se někdo musí rozhoupat, zpracovat žádost a podat ji tak, aby opravdu tu potenciální dotaci mohl dostat, nejenom mluvit o tom, že dotaci nedostal a že nejsou přístupné. Určitě projekty památek patří z hlediska přípravy k těm úplně nejsložitějším, a to ať už výběrové řízení nebo projektová dokumentace. Tady můžeme v krátkosti jenom naznačit to regionální rozložení, zejména na Třebíčsku a Znojemsku se dařilo ty projekty na obnovu památek realizovat a myslím ve velmi dobré kvalitě. Co zdravotnictví? Mluvil jsi tady o projektech nemocnic, poměrně velký rozpočet. Tak zde je v podstatě ošetřeno v těch rekonstruovaných zařízeních 650 tisíc pacientů. Je to v 13 nemocnicích s dotací více než 850 milionů korun. V prvé řadě ty projekty nebo ty investice se zabývají humanizací prostředí pro pacienty, pro lékaře. To znamená v podstatě příklady projektů pavilon urgentní intenzivní péče, případně pavilon pro matku a dítě. Samozřejmě jsou podporovány i nákupy nových přístrojů, které snižují zatížení pacientů při vyšetřeních. No a než se do té nemocnice dostanu, tak se můžu projet na kole, ne většinou? Pokud si zdraví, případně pokud si zdraví udržuješ, tak můžeš využít 1330 kilometrů stezek pro pěší, případně můžeš vyrazit na Vraníkovi. Bylo podpořeno 38 cyklostezek v délce 99 kilometrů, které ročně využívá téměř milion cyklistů, turistů a pěších. Ten kilometr cyklostezky vyšel průměrně na 6,2 milionu korun. 6,2 milionu korun, to je poměrně dost. Sice, když to srovnám s Prahou, tak tam ta částka je dvoumístná, ale i tak 6,2 milionu korun mít nebo nemít, to je rozdíl. To je docela oblíbená otázka, ano, hlavní pro tu cenu je umístění té cyklostezky. Protože pokud je to velmi oblíbené umístění podél vodních toků, tam jsou většinou podmínky správců toků takové, aby ta cyklostezka snesla zatížení o případně nějakých prostředků, které využívá to povodí pro úpravu povodí. Takže tam se dá říct, že pracují v podstatě cyklostezka, má nosnost silnice, takže to může být jeden z těch.
To je takový typický projekt, cyklostezka kolem vody, ještě se nám daří i revitalizovat nebo prostě udělat tu cyklostezku třeba na bývalém železničním tělese, což vidíte tady příklad Přibyslav Sázava, anebo také samozřejmě důležitým prvkem je bezpečnost, čili svedení té cyklistické dopravy ze silnic frekventovaných mimo tu silnici. Také tady máte obrázek z poměrně úspěšného projektu Hypotras na Vysočině, kdy se v podstatě celý kraj Vysočina podařilo zasíťovat stezkami pro koně, včetně mobiliáře, úvazišť a takovéto infrastruktury. Jinak tady regionální rozložení vidíte, že Jihlavsko a Brněnsko na jih mají největší podíl na těch podpořených cyklostezkách. Jsou to zejména projekty dálkové cyklotrasy nebo cyklostezky Jihlava Třebíč Rábs a Brno Vídeň. A jak je to tady s tou páteří ropou, o které jsme mluvili, z těch silnic? Těch silnic, těch kilometrů je poměrně dost, zhruba 580, 130 křižovatek, 400 tisíc motoristů denně. V porovnání s tím třeba prioritou pro operační program doprava a silniční infrastrukturu Jihomoravský kraj nebyl, takže pokud vím, tak nemáme ani kilometr z silnice, tedy na Jihomoravském kraji, na Vysočině to nějaké kilometry jsou, není jich mnoho. Tady vidíme nějaký docela hezký obrázek zámku Vranov nad Dyjí. Proč? Myslím si, že tohle je silnice, která se vrjela mnohým do paměti, protože když se rekonstruovala, tak se už dlouho řešilo, že bude turistická sezóna ztracena, že nebudou přístupné památky, že turisté nebudou moci jezdit. Nicméně myslím si, že to stálo za to. Oni ty silnice se prostě v zimě stavět nedají. No a kdo nejde autem, může použít veřejnou dopravu. 250 tisíc cestujících. Dá se říct, že dopravní terminály jsou další viditelnou tečkou na mapě podpořených projektů. Využívají především dojíždějící do práce, do škol. Profitují z nich především obyvatelé okolních měst. Dá se říct, že Brno a Jihlava si na pořádní terminál integrované dopravy bude muset ještě pár let až desítek let počkat. Přeci jenom ten přesun nádraží v Brně se připravuje 100 let, tak mu to nemůže jít hned. Až se tě novinář zeptá, co je nejlepší projekt? Nebo co je nejhorší projekt? Na to není vůbec snadná odpověď, protože těch zajímavých projektů je velké množství. Typově se poměrně výrazně podařila koncentrace projektů v Třebíči, které v podstatě spolu tvoří ucelený celek. Nejhorší, já doufám, že nás to nepotká, ale některé programy to potkalo, to je, když projekt se podpoří z dotace a pak se za pár let zboří, aby se tam na tom místě postavil další projekt z dotace, takže věřím, že to nás nepotká. Tak až na tu poslední větu to vypadá, že se všechno povedlo, ale pořád nějak čteme, že ropy jsou ty špatný, že se můžeme svést z rozhledných v údolí, nějakou bobovou dráhou, na golf, do hotelu pěkně. Co, nepřihříváme si trošku polívku? No tak sami provádíme stovky kontrol, pravidelně jsme auditováni, stejně jako ty projekty a příjemci, kteří získali dotaci. Jednak jsou samozřejmě prověřovány podpořené i nepodpořené projekty. Mluví se o tom, že ROP podporuje hlavně hotely. Co ty na to? Říká se to, čísla jsou ovšem taková, že z těch 900 projektů jich bylo na ubytování 47, a to včetně rekonstrukce kempů i těch památek, ve kterých potom bylo ubytování za zhruba 640 milionů korun. Skutečných hotelů bylo 17 z ROPu Jihovýchod za 333 milionů korun. Mimochodem třeba hotel Galant v Mikulově pana Mariana, který získal ekologického Oscara, patří k nejlepším rekonstrukcím brownfieldů v České republice. Ten hotel i díky tomu, že pan Marian je šikovný a využíval i jiné dotace, opravdu funguje bez nějaké ekologické stopy, takřka. Nicméně ten závěr pana Mariana je, že po tomhle období už nechce mít s dotacemi nic společného, což teda není úplně dobré poselství. No, takže co ty golfové hřiště? ROP Jihovýchod, z ROPu Jihovýchod nebylo podpořeno
žádné golfové hřiště. Byly podpořeny dva projekty, které nepřímo s golfem souvisí. Ten projekt, který byl podpořen, prošel i auditem Evropského účetního dvora bez jakéhokoliv nálezu, tak si troufám říct, že zde nemůže být pochyb. No a co je to s těmi bobovými dráhami a cyklostezkami od nikud nikam? Tak to jsou ty mediální kliše občas, teda, ale je pravda, že jeden projekt bobové dráhy máme, který má značné problémy, uvidíme, jakým způsobem dopadne. Jeden z 900 není tak fatální a cyklostezky určitě od někud někam vedou, navazují na plány rozvoje cyklostezek v krajích a předražené, jak už jsme se bavili, podle našeho názoru tedy nejsou, je to spíš dáno požadavky na jejich kvalitu a nosnost. To si myslím, že potvrzuje jejich smysl. Tady máme i krátký graf k tomu, jakým způsobem jsou využívány, jenom upozorňuji u Luk nad Jihlavou zhruba 1000 cyklistů na cyklostezce denně. Rozhledný v údolí. Z regionálního operačního programu Jihovýchod bylo podpořeno 9 rozhleden. Mohu potvrdit, že všechny jsou na kopci, ze všech je vidět. Stojí dodnes a jsou i mimořádně úspěšné. Tato příklad akátové věže nad Židlochovicemi je první projekt, který získal z ROP Jihovýchod, nebo podpořený z ROP Jihovýchod, který získal cenu Top Invest. Ono průběhem času my jsme těch cen získali docela dost, takže na to jsem hrdý. Průměrná cena toho jednoho projektu rozhledny je 3,5 milionu korun. No a co řekneš na to, že ty dotace si mezi sebou rozdělují regionální politici? Jak bylo naznačeno, tak řada z nás je tady od začátku. Já jsem nic takového za svou dobu, co pracuji na úřadě regionální rady, nezažil a myslím si, že ten systém je tak proauditovaný a myslím si, že poměrně jednoduchý a tím je do něho lépe vidět, že prostě můžeme říct, že tohle určitě pravda není. A kdyby to byla, tak už samozřejmě se stane něco podobného, jako se stalo v nejmenovaném jiném kraji. Takže v ROPu Jihovýchod si myslím, že za ten systém ruku do ohně dát mohu. Máme tady za Českou republiku nějaké plošné korekce, za zvýšenou chybovost, což znamená, že se většinou ty peníze sice vrací do programu, ale v podstatě ty náklady na ty projekty, ze kterých byly ty peníze vzaty, potom nese Česká republika nebo ten příjemce. Zaplať pánbůh se zatím tohle ROPu Jihovýchod vyhýbá a my se mu nadále budeme snažit, aby to tak zůstalo. Ty chyby, nechci to nějak samozřejmě omlouvat, ale je to dáno i tím, že prostě ta tolerance k těm chybám je velice nízká, 2%, a opravdu tohle překročit není až tak složité. Tím to nikterak neomlouvám, jenom spíš zdůrazňuji to, že ta kontrola je tady obrovská. Taky se říká teda, že ty projekty moc nemají dopad, že to je takové projekty, které nic neřeší, někde jsou a kdyby nebyly, tak je to jedno. Já si myslím, že ty projekty, jak už jsme o nich mluvili, jsou v podstatě každodenní projekty, které spousta z vás užívá dnes a denně. Regionální operační program Jihovýchod se již od začátku zabývá socioekonomickými dopady projektu a v podstatě již od začátku jsou součástí hodnocení. Sledujeme užitek z těch peněz dotace. Máme spočítáno, že 1 koruna dotace přinesla 2,20 koruny užitku. Co jsou to ty integrované programy, projekty? No, to je jedna samozřejmě z věcí, která nás čeká i do budoucna, což bude určitě téma té následující diskuze. I v ROPu byly integrované projekty, byly integrované plány rozvoje měst pro statutární město Brno a Jihlava. Myslím, že nechci samozřejmě tím snižovat, ale ty projekty třeba Třebíče taky se povedly, viděli na sebe a v tom je právě ta síla, ten cíl, co bychom měli chtít dosáhnout v příštím období, aby to nebyly izolované projekty, ale projekty, které na sebe vidí. Taky jsme vlastně podporovali i postižené regiony ve smyslu nařízení vlády, nikoli, že by byly nějaké postižené ve smyslu zdravotním, ale i tam vlastně zaznamenáme naopak jednu z největších úspěšností, takže možná tím, že samozřejmě těch peněz není tolik, tak o to více se ti žadatelé snaží, aby jejich žádosti byly perfektní. A odkud nám tedy tečou peníze?
My si myslíme, že to, aby to teklo z Prahy, je občas dlouhá cesta, že tím, že ten region známe, že když to půjde přes nás, tak to bude rychlejší. Tady jenom pár statistik projektů, peněz, vlastně miliard korun, které přitekly do těch jednotlivých krajů, plus počet projektů z těch operačních programů. Vidíte, že na Vysočině například je opravdu regionální operační program tím nejvýznamnějším investorem z evropských fondů. Zajímavý je i to, že vlastně ty operační programy pro takzvaný cíl 1, čili pro zbytek republiky kromě Prahy, také v některých případech samozřejmě zůstávají v Praze. Jsou to projekty ministerstev především, nebo projekty prostě státní správy. Takže i z tohohle důvodu si myslím, že ta cesta může být kratší tím, že se to bude administrováno z regionu. Poslední část. Kontrola, audity veřejné zacházky. Tak kdo k nám všechno hodí na tu kontrolu? Byl by to velice dlouhý výčet z těch nejvýznamnějších. Samozřejmě každodenními hosty jsou u nás auditoři z Ministerstva financí. Byla u nás Evropská komise, dvakrát Evropský účetní dvůr, třikrát Nejvyšší kontrolní úřad, jak se říká, Ministerstvo financí v podstatě denně, Ministerstvo pro místní rozvoj minimálně třikrát za rok, finanční ředitelství, sociální, VZP a tady tyhle ty instituce. Takže je to prooditováno, bych řekl, až na kost. Takže jak to tak chodí na tom úřadě ty kontroly? Já myslím, že tady jsou čísla, které hovoří samo za sebe. Od roku 2011 proběhlo takřka 1000 kontrol výběrových řízení. Ostatních kontrol jen letos proběhne více než 900, z toho bude 500 kontrol udržitelnosti projektu, kdy se kontroluje cíl a účel projektu, jestli opravdu ten projekt splňuje to, co slíbil, slouží k tomu účelu. Průměrná doba kontroly výběrového řízení 22 dní, průměrně jsou na projekt 2 výběrová řízení, maximum měl jeden projekt, který měl 19 výběrových řízení. Proplaceno bylo více než 1350 žádostí o platbu, letos už jsme o tom mluvili, jich bude 270 a zbývá nám do konce toho programu vyčerpat 6,4 miliardy korun. Vypíchl bys něco, co teďka aktuálně komplikuje trošku situaci, mimo jiné? Jsme moc rádi za nový kontrolní řád, který vstoupil od ledna v platnost, kdy jsme z jednoho papíru, nám vzniklo až 6 nových papírů, takže to určitě těm lidem u pásu, těm projektovým manažérům rozhodně radost nedělá. Situaci to spíš komplikuje, než by to přinášelo skutečný užitek, nějaký plus pro tu kontrolu. Co jsme zkontrolovali? No, tady trošku ta statistika je taková možná děsivá, možná negativní. U těch 580 ukončených projektů je průměrná úprava rozpočtu minus 2,8 milionu. Takže ten rozdíl mezi tou podanou žádostí a tou konečně proplacenou dotací je necelé 3 miliony, což je poměrně dost. Nicméně existuje zhruba 1/3 těch projektů, které prošly tou mlínicí bez ztráty kytičky nebo s minimální ztrátou do 10 000 korun. Takže 185 projektů bylo zcela bez chyby prozatím. Doufám, že tak zůstane. A oproti požadavkům tedy celkově ta celkový škrt nebo celková úprava rozpočtu, protože škrt v tomhle případě není správně, tak je 2 miliardy korun. No a jaká je pravděpodobnost, že k vám přijde kontrola, tak z ROPu Jihovýchod je to 100%, pokud podáváte žádost o platbu a nějaká externí, tak pokud podáváte žádost o platbu dát 25 milionů korun nebo v jednom roce, tak ta pravděpodobnost je v podstatě jistota. Takže to vypadá dost hrozně teda. No, já si dovolím představit ty pozitiva, protože to jsou čísla, ty jsou daná nějakou situací. Jednak tím, že se proplatilo méně, dáno tím, že se podařilo lépe vysoutěžit, kdy díky vysoké konkurenci a propadu produkce stavebnictví až o 25% v podstatě se daří lépe soutěžit, poklesly ceny stavebních prací, s tím se do budoucna počítat nedá. To, co je negativní, ten nepopulární zdroj úspor je uplatnění finančních korekcí, které jsou uplatněny na chyby ve výběrových řízení, případně při neodsouhlasení způsobilých výdajů projekta. K tomu naopak do budoucna asi bude docházet stále. Tady na tomhle obrázku vidíme to, že jak jsme už
minulý rok i předminulý rok varovali, že rok 2013 bude rokem auditu, tak tady to je úplně v plné nahotě, bych řekl. Některé projekty byly kontrolovány několikrát i čtyřikrát, jak už tady zaznělo. Tohle jsou jako potvrzené nesrovnalosti, že nejsou to celkové úpravy rozpočtu na kontrolách třeba během žádosti o platbu, ale to, co se děje vlastně ex post po proplacení žádosti. Já k tomu mám ještě, týká se to v podstatě v 99% veřejných zakázek a dodržení zákona o veřejných zakázkách. Dovolil bych si tady citovat jednu z našich příjemkyň, která nám psala na úřad. Vážená paní inženýrko, profil zadavatele mi odjakživa dělal problémy a dodatek číslo 1 jsem prostě neuveřejnila. Měla jsem tolik starostí, že jsem si to ani neuvědomila. V každém případě mi to přerůstá přes hlavu a jsem moc ráda, že jdu do důchodu. O dotacích již nechci ani slyšet, moc vás zdravím. Tak co na to říkáš? No, obávám se v dobrém, že o dotacích ještě uslyšíme a myslím si, že i uslyšíme o novém zákonu o zadávání veřejných zakázek, respektive jeho připravované novele. Zjednoduší se to? Zjednoduší se to, jak to bude dál? Jak to bude dál? To je, pánové, dobrá otázka, kterou já děkuju za nahrávku a ji hned vznesu. Takže já bych si dovolil poděkovat pánům Karáskovi a Hubovi za vynikající prezentaci a takové to střídání slov, které nás udrželo při životě a při pozornosti, jak jsem se tak díval na všechny. Takže vám moc krát děkujeme. Pokud by někdo měl hned teď nějaký dotaz, který se váže k tomuto tématu, tak jeden dotaz můžeme připustit, protože jinak musíme samozřejmě pokračovat dál vzhledem k časovému tlaku. Další dotazy na toto téma budete moci klást samozřejmě k závěru této konference. Je někdo tedy, kdo by se chtěl zeptat k současnému průběhu? Pan hejtman? Já se zeptat nechci, já chci říct tu jinou věc, aby jsme si to všichni uvědomili. Když se podíváte na pravidla Evropské komise pro programaci 2014-2020, tak velké množství věcí tam nebude moc platit. My jsme si na to zvykli a já jsem zvědav, jak se s tím vypořádá státní rozpočet nebo my všichni kraje, obce a města, abychom to, co budeme muset potřebovat, tak klipickou ukázka jsou ty silnice nebo nemocnice nebo zdravotnická zařízení, tak z čeho to budeme platit. Abychom si tohleto uvědomili, protože ono to nebude letos a bude to třeba v roce 2015-2016 a při těch jednáních, abyste tohleto akcentovali. Protože teď jsme to platili, teď jsme to měli obrovské množství projektů a teď to skončí. Tak, děkuji za faktickou poznámku. Jinak k tady této prezentaci já teda pánu děkuji a určitě se ještě uslyšíme v průběhu této konference. Já si dovolím zahájit další bod programu, hned půjdeme dál, protože právě teď se musíme podívat do té budoucnosti. Bavili jsme se tady o výsledcích, o zkušenostech, o tom, že regionální operační program Jihovýchod je jeden z nejúspěšnějších, nebo co se týká certifikovaných prostředků, nejúspěšnější operační program v České republice. Uvidíme, jak vlastně na tyto zkušenosti a na tu úspěšnost bude moci vůbec navázat v budoucím programovacím období. Takže já bych si dovolil přivítat na pódiu naše vážené hosty, kteří nám o té budoucnosti a o pravidlech nastavení a dalších důležitých věcech něco poví. Jako první bych pozval na pódium paní inženýrku Kláru Dostálovou, náměstkyni ministryně pro místní rozvoj, pro evropské programy a regionální rozvoj. Paní náměstkyně, dobrý den. Paní náměstkyně má bohaté zkušenosti s přípravou programů, podílela se na přípravě regionálního operačního programu Severovýchod v minulosti. Už v dobách FARE byla členkou hodnotitelských komisí, takže je to člověk jeden z nejpovolanějších a já jsem rád, že tady od ní právě zazní poměrně důležité informace o tom, jak to budoucí období je vlastně nastaveno. Další z vele zkušených osob, které teď pozvu na pódium, je paní magistra Marta Valešová. Tak, tu asi všichni znáte, netřeba ale představovat, ředitelka Úřadu regionální rady Jihovýchod.
současné chvíli vedoucí vyjednávacího expertního týmu Asociace krajů právě pro budoucí programovací období 2014+. Takže vítej, Marto. Dále, další z veleskušených, pan inženýr David Sventek, člen týmu pro vyjednávání kohezní politiky 2014 a vedoucí generální sekretář, který z titulu téhle pozice se účastnil vyjednávání o budoucí podobě politiky soudržnosti v České republice. Tak, no a samozřejmě nesmí chybět pan magister Viktor Jaroš, a tady si, vedoucí odboru řízení regionálního operačního programu Jihovýchod a člen vyjednávacího týmu Asociace krajů České republiky. Tak, máme všechny čtyři prezentující a diskutující. Já si dovolím uhnout trošku z toho programu, protože když jsem si všiml, že neúplně všichni jste se smáli při té poznámce o veřejných zakázkách a profilu zadavatele, který tady svítil nahoře, tak si myslím, že je to pro všechny poměrně vážné a důležité téma. Rovnou tedy zkusíme oslovit paní náměstkyni Dostálovou, protože Ministerstvo pro místní rozvoj je gestorem nového zákona o veřejných zakázkách. Jak to tedy bude s tím novým zákonem? Zjednoduší se to? Budeme se všichni smát při té poznámce, až ji uvidíme příště, nebo jak to vlastně bude? Tak mám trochu strach, abych nemusela říct, mysleli jsme to dobře, dopadlo to jako vždycky, nicméně věřte, že se velmi snažíme se zákonem o zadávání veřejných zakázek na ministerstvu něco udělat. Já v tom v té odpovědi nebo v tom mailu od paní F vidím samozřejmě dva problémy a trošku ten úsměv je takovej hořkej, protože nejenom o zakázkách, který je opravdu problematický, ale o tom, že o dotacích nechce ani slyšet, že jo? To jsou samozřejmě dvě velmi negativní zprávy pro nás. Ta druhá o tom, že nechce o dotacích ani slyšet, byť tady kolegové říkali, že publicita není postavená jenom na těch negativních věcech. Bohužel v těch médiích jsme opravdu zaplavováni hlavně těma šílenýma kauzama, které jsou, ale v podstatě, když se na to podíváte z úhlu pohledu, kolikrát se ty kauzy přetřásají, tak je to možná na prstech nebo na vlastně 10 prstech, ale v podstatě moc se neslyší o těch projektech, které jsou krásné, úspěšné, kam se rádi jezdíme podívat s rodinou, je to ve všech regionech, je to úplně napříč všemi možnými aktivitami a skutečně, pokud se jenom podíváte po cestovním ruchu památkách, tak je to zážitek to vidět, že ty evropské fondy k něčemu přispěly. Že se něco občas nepovedlo, tak je to systém postavený na lidech a musíme s tím takto umět pracovat, že samozřejmě prostě hold někdy někdo udělá chybu, nedá se nic dělat, ale opravdu těch chyb je daleko méně než těch úspěchů a byla bych moc ráda, kdybychom se na to takhle dívali. Ale zpátky k těm zakázkám. Tak, Evropská komise připravila nové směrnice pro zadávání veřejných zakázek. Na základě těchto směrnic Česká republika tedy jde tvorbou úplně nového zákona, který tedy samozřejmě nyní je ve fázi přípravy věcného záměru. Tento věcný záměr bychom měli předložit vládě teď už v červenci. A asi se ty časy vám nic tak až moc neřeknou, ale spíše se asi zajímáte o to, co tam bude jinak. Já tedy musím říci, že vzhledem k tomu, že jsem sama tendrovala řadu projektů ještě v rámci krajů, tak jsem se samozřejmě potýkala se stejnými problémy jako vy. Zůstala nám jedna nabídka, nebyli jsme vůbec schopni vysoutěžit přístrojové vybavení do škol a tak dále a tak dále. Z těchto důvodů Ministerstvo pro místní rozvoj se rozhodlo ještě před tím úplně novým zákonem připravit technickou novelu, která potřebuje se zaměřit na ty opravdu nejpalčivější věci, protože je nutno si podívat na to, že v rámci programového období 2007 až 2013 máme ještě řadu miliard před sebou, které budeme soutěžit, které budeme nějak realizovat a skutečně nám ty zákony moc nepomáhají. Já jsem známá tím, že jsem přesvědčená o tom, že zákon o zadávání veřejných zakázek nemá a priori řešit korupci. Na to musí být jiné zákony. Není možné se snažit jedním zákonem postihnout pár lidí, které selhali, jak k tomu přijdou ti poctiví, kteří se skutečně na úrovni malých obcí starostové snaží skutečně pro tu obec udělat maximum, ale v podstatě jsou pro ně v současném zákoně nepřekročitelné některé věci a jsou závislé na právních agenturách a tak dále. Nicméně odpověď
odpovědnost je vždycky na tom starostovi. Ta technická novela přinese jednu základní změnu, a to tedy zejména u oblasti víceprací. Tady asi se všichni potýkáme s tím, že jakoby obhájit vícepráce v současném režimu zákona je opravdu velmi složité, protože musíte jasně deklarovat tu nepředvídatelnost, že jste prostě o těch vícepracech dopředu nemohli vidět. Nicméně staví tato skutečnost starostu do toho, že pokud přijme projekt od autorizovaného inženýra, projektanta s kulatým razítkem a je vystavený do situace, že to po něm má kontrolovat, že to má dát na další expertizu, jestli to je opravdu tak nebo tak, tak to samozřejmě toho starostu dává do velmi těžké pozice, protože se tomu ten celá záležitost prodražuje. A právě tento úskalí bychom rádi tou technickou novelou změnili, že skutečně každý musí připravit ten projekt v pozice řádného hospodáře, ale není možné na starostu přenášet to odpovědnost za to kulaté razítko, který vám ten projektant dá. Takže pokud samozřejmě v projektu je chyba, a tato vy jste nemohli, a protože jste takto to nepředvídali, že projektant dopředu udělá chybu, a věřte, že jsem se setkala i s tím, že v projektu chybělo celé patro a klienti nám skákali z výtahu do šachty, takže tam jsou prostě skutečně velké věci a takovéto vícepráce nyní bude možné uplatnit, protože to bude jakoby ta věc nepředvídatelná, kterou vy jste neodchytli v projektu, ani se to po vás nemůže chtít. Nicméně novela nebo technická novela nebude zatím upravovat limit, to chystáme až pro úplně nový zákon. V rámci nového zákona s účinností od 1.1.2016 by měl být limit na více práce 50%. Takže tady skutečně zejména u stavebních zakázek je toto velmi žádoucí, protože je nutno si uvědomit, je kolem toho samozřejmě obrovská debata s Transparency International a tak dále. Jsem moc ráda, že tady je pan hejtman Běhounek, kteří taky doufám, že i v rámci politické reprezentace v rámci poslanecké sněmovny se to podpoří, že skutečně není možné předpokládat, že když projekty projektujete v roce například v současné době a začnete reálně stavět až za 3 roky, protože samozřejmě čekáte na to, až budou dotace, že se v rámci té stavby potom nestane nějaká změna, kterou vy musíte v rámci toho projektu nějakým způsobem odchytit. A těchto 50% by samozřejmě toto umožňovalo, aby ty projekty skutečně, pokud jsou nové technologie, nové klimatizační jednotky, tak abyste nebyli odkázáni na to, že to nesmíte změnit a musíte stavět na starých technologiích a tak dále. Tak to jsou asi ty nejzákladnější změny. Další věcí, teda technická novela se bude snažit zrušit tu povinnost rušit soutěž při jedné nabídce, pokud vám zůstane. A velmi důležitou považuji, že bude možnost hodnotit tým, který vlastně pro vás bude pracovat v rámci konkrétní zakázky. To je k technické novele. Ta samotná směrnice ještě pro starosty a malé obce připravuje jednu, nebo připravujeme do nového zákona jednu věc, a to je, že pokud vy vlastně jste s účastníkem výběrového řízení opravdu nespokojeni, jsou tam velké problémy při realizaci té zakázky, nebo se vám stalo, že ty projektanti skutečně odvádí nekvalitní práci a vy to pak doplácíte ze svých rozpočtů, budete mít v novém zákoně možnost takového to uchazeče ze zakázky vyloučit. On samozřejmě tam má i ty ochranné nebo prostředky, kterými se může takzvaně u vás opravy, takzvaný self-cleaning, to znamená udělá takové opatření v rámci své firmy, kterými vás přesvědčí, že už se to skutečně nikdy nestane, je pak ale na vašem zvážení, jestli ho do zakázky přijmete nebo jestli ho vyloučíte. Toto považuji taky za velmi nutný i v obraně v rámci evropských dotacích, tak aby jsme skutečně soutěžili to nejlepší, co na trhu je, a nebyli jsme odkázáni na to, že jste měli problémy s předáním staveniště, že jste měli problémy s fakturací a tak dále, a v podstatě za obrovské nespokojenosti všech jste tu stavbu nějak dokončili a hned v zápětí se vám tato firma přihlásí znova do dalšího výběru a vy vlastně dneska nemáte vůbec žádnou možnost takovouto firmou takzvaně vyběhnout. Takže toto je taky docela zajímavá věc. Pak samozřejmě ta novela nebo ten úplně nový zákon přijímá například inovační partnerství, neustále se bavíme o inovacích a tak dále, je skutečně potřeba, měli jsme dneska například v období 2007 až 2013 operační program Věda, výzkum, inovace, měli jsme tam opatření popularizace vědy a techniky, chtěli jsme vytendrovat opravdu nějaká exkluzivní zařízení, které by tu vědu zpopularizovalo, ale v podstatě jsme se nedostali přes současný zákon o veřejných zakázkách. Toto umožňuje to inovační partnerství jednat o předem
všem věcech. Samozřejmě to musí být všechno uveřejněné a tak dále, ale opravdu už to nestaví ty zadavatele do toho světla, že jenom slepě kopírují zákon a že skutečně ten výběr jako takový se dostal někde úplně do jiných dimenzí. Co se týká směrnice, ta je skutečně, Evropská komise ji nastavila velmi pružně, je to skutečně spíše ve prospěch těch zadavatelů, nicméně samozřejmě smyslem věcného záměru je upravit určité věci dané směrnicí. My nejdeme do žádných zásadnějších úprav, to znamená, aby jsme něco zpřísňovali. Jediný, čím se zabývá Česká republika, je, že můžeme vlastně měnit smlouvu až do výše 15%, a zakázky, ty vícepráce jsou 50% na každou vícepráci. Tady Česká republika pravděpodobně trošičku za ty záchranné brzdy zatáhne, 50% ano, ale na celý objem víceprací, to znamená, nebude se nám to opakovat v tom systému. Další věcí, kterou vlastně věcný záměr upravuje, jsou limity. Ty vás asi budou zajímat. Zatím tedy je to připraveno tak, že zakázky malého rozsahu zůstávají stejné, to znamená do 2 milionů, do 6 milionů služby a dodávky stavebních prací, ale zabýváme se myšlenkou zjednodušeného podlimitního řízení nebo jednoduchého podlimitního řízení a tady bychom rádi odstranili hranici 10 milionů a nechali hranici dle Evropské komise 50 milionů korun. To znamená, by bylo VZMR, zakázky malého rozsahu, pak jednoduché podlimitní řízení, které by bylo od 6 do 50 milionů. Skutečně zabýváme se i tím, co už tady i zaznělo, abychom mohli oslovovat firmy v regionech, abychom skutečně zabezpečili tu práci pro naše lidi v těch regionech, aby jsme se skutečně nechovali šíleným způsobem tak, že prioritně v Karlových Varech pracují firmy ze Zlína a tak dále, abychom si zabezpečili i samozřejmě lidi z úřadu práce v daných regionech. Toto nyní rozebíráme na úrovni Ministerstva pro místní rozvoj, zatím tedy v rámci toho jednoduchého podlimitního řízení můžete oslovit 5, ale zároveň musíte všechno zveřejnit na profilu a pokud se vám přihlásí 6., 7., 8. firma, tak ji nebudete moci vyloučit. Takže samozřejmě to, že ty firmy budou migrovat napříč Českou republikou, se stát může, ale zabýváme se spíš tím, jak do kvalifikačních kritérií a do hodnocení dát ty možnosti, že musí se tam uplatnit například ty těžce zaměstnatelné skupiny 50+ a tak dále, takže toto takto řešíme. Tak tolik asi v kostce, takže doufám, že věříte v to, že se snažíme opravdu maximálně ten zákon jak zjednodušit, ale zpřístupnit tomu, aby se nebál starosta malé obce sám soutěžit podle zákona, aby jsme skutečně se snažili eliminovat ty právní agentury, ty velmi drahé postupy a aby ta pravidla byla jasně daná. Děkuji za velmi zajímavý vstup. Jenom ještě k tomu možná drobná otázka, kdy vlastně by technická novela, respektive pak velká novela, měla začít platit? Budeme moct to použít u projektu? Technická novela by měla platit k 1.1.2015 účinností, ta už teď v podstatě půjde do poslanecké sněmovny a velký vlastně nový zákon by měl být s účinností od 1.1.2016, protože tam samozřejmě ty legislativní procesy nějakou dobu trvají. V červenci by se to mělo vzít na program jednání vlády, ten věcný záměr, ten by samozřejmě bylo, bychom byli rádi, kdyby se schválil do konce roku, tak abychom vlastně v roce 2015 připravili paragrafové znění tohoto zákona, projednali ve všech legislativních radách a předložili nejpozději v září, říjen roku 2015 pro schválení poslanecké sněmovně a senátu. Děkuji. Tohle je velmi zajímavé téma, ke kterému se ještě dostaneme společně s dalšími pravidly, o kterých budeme mluvit. Já bych nyní si dovolil pokročit v té diskuzi dál, protože vlastně veřejné zakázky, to je jeden velký balík, nechci říct problémů, ale samozřejmě jeden velký balík realizace procesů uvnitř projektů. Řekněme si nyní, jak vlastně celé tady to bude nastaveno, jakým způsobem je definováno nové programovací období. Když to vezmu takovou sportovní terminologií, napřed se podívejme na to, kdo a jak nám postavil ty mantinely toho hřiště. Si vzpomenu tady na Kometu, že jo, brněnskou. Takže o těch mantinelech by měl hovořit David Sventek, kterýž to za Českou republiku jako generální sekretář pomáhal vyjednávat ty mantinely a tu podobu vůbec politiky soudržnosti pro nás. Takže si řekneme něco o tomto. Pak se podíváme, jak se na tomhletom hřišti hraje, podle jakých pravidel.
Tady by slovo opět dostala paní náměstkyně Dostálová. No a když budeme znát pravidla, podle kterých se hraje, to znamená, řekneme si něco o jednotném metodickém prostředí, řekneme si něco o nových pravidlech fungování projektů a programů, tak se podíváme na ty hráče. Podíváme se na to, jak se v tomhletom najdou kraje, jak se v tom najdou obce, jak se v tom najdou neziskovky, to znamená Marta Valešová by nám řekla něco o tom, jakým způsobem se podařilo ten územní princip a územní jakoby rozměr dostat do těch programů. Jak my z té místní úrovně se v tom najdeme od roku 2014-2015 dále. No a protože budeme mluvit o územním principu, tak to zakončí Viktor Jaroš, který nám poví něco o tom, co ty nástroje vlastně znamenají. Co to je prostě IT, co to je CLLD a podobně, to jsou pojmy, které polovina z nás nezná. Já se taky rád nechám poučit samozřejmě. Takže pojďme na mantinely. Dámy a pánové, krásné dopoledne přeji. Vážený pane hejtmane, také vás srdečně zdravím a přivezl jsem pozdrav z hora ze severu, z Moravskoslezského kraje. Dovolte mi mé subjektivní vyjádření z nejkrásnějšího kraje v České republice. Já jsem měl tu čest v posledním roce být součástí takového týmu, který vzniknul při nové takové platformě, nové skupině, která v České republice je založena. Ta skupina se jmenuje Rada pro evropské strukturální a investiční fondy. A je to skupina, které přímo předsedá pan premiér, místopředsedkyně je paní ministryně pro místní rozvoj, jsou tam všichni členové vlády a jsou tam všichni hlavní sociální hospodářští partneři. A ta úvaha, proč ta skupina vznikla, ta souvisí s tím, jak se vyvíjí to staré období, že ne všechno se dařilo a ne vždy byla síla věci měnit. A proto se to z úrovně ministerstva pro místní rozvoj jako hráče hlavního posunulo až na úroveň vlády. A pod tou skupinou vzniklo pět generálních sekretářů a my jsme měli na starosti společně s paní Miroslavou Kopicovou, Petrem Mosem, vám asi dobře známým Honzou Vitulou a panem Martinem Hanzlíkem zastřešovat přípravu v tom smyslu koordinace mezi jednotlivými rezorty, tak aby když předkládáme své priority jako Česká republika do Bruselu, tak aby to mělo hlavu a patu, aby to skutečně byly národní priority, které přispějí k rozvoji a růstu České republiky. A abych vám pravdu řekl, tak ta práce není vůbec jednoduchá, protože jde o hodně peněz. Jde o více než 20 miliard euro, které přitečou v příštích de facto 9 letech, když nepočítám letošní. A to samozřejmě zaujalo spoustu lidí, spoustu hráčů, rezortů, institucí, těch zájmů je celá řada. Rezorty se od počátku snažily mít svou roli jako řídící orgán. Tehdy proběhlo před zhruba 2 lety to rozhodnutí, že se to výrazně skoncentruje, že bohužel zaniknou regionální operační programy. A všechno to je samozřejmě vedenou tou snahou mít prostředky na realizaci svých politik. Jednotlivé rezorty mají své velké strategie a politiky a samozřejmě na ně chtějí získat prostředky. A kolikrát jsou tato témata, která se mezi těmi rezorty překrývají. Když si vezmete například ekologickou dopravu, tak řekli byste si, kdo se tomu bude věnovat. A věnuje se tomu ministerstvo dopravy, ale zároveň, protože je to ekologie, tak se tomu chce věnovat ministerstvo životního prostředí. A protože je to ve městech a v krajích, tak se tomu chce věnovat ministerstvo pro místní rozvoj. A přesně pro ta průřezová témata jsme odehrávali my tu roli, že jsme posadili u jednoho stolu zástupce ministerstev a mluvili jsme o tom, kde to má správně být. A tím klíčem, kde to má být, pro nás bylo vždy to, co se stane, až skončí těch 7 roků. Kdo bude nést odpovědnost za realizaci toho tématu dál? A snažili jsme se pod tímto prizmatem postupně tvořit ten velký dokument, který je dneska již víceméně hotov. Ten dokument se jmenuje Dohoda o partnerství a dohodu o partnerství již Česká republika zaslala do Bruselu, konkrétně to bylo 17.9. a v následujících měsících v takzvaném formálním dialogu budeme s Evropskou komisí už jenom ladit drobnosti a počítám, že na podzim, odhaduju konec září, dohodu o partnerství s Českou republikou podepíšeme. A podepíše Evropská komise s Českou republikou.
Na straně Evropské komise to také není vůbec jednoduché. O nás se stará takzvaná Česká jednotka v rámci generálního ředitelství pro regionální politiku, ale ona nemá jenom jediné právo do toho mluvit. Vždy, když pošleme nějaký dokument, ať už dohodu o partnerství nebo operační program do Bruselu, tak oni ho rozešlou v rámci takzvaným službám komise, jakési vnitřní oponentuře. Na druhou stranu právě generální ředitelství pro regionální politiku je ten klíčový hráč, který ty připomínky ze strany komise dává dohromady a předkládá je České republice. A na straně české mi dovolte tady vyzdvihnout jméno prvního náměstka ministryně pana Daniela Brauna, který je tím hlavním vyjednavačem za Českou republiku a ministerstvo pro místní rozvoj je zase tím hlavním partnerem na české straně. Takže když si to představíte jako dva trichtýře, které se potýkají tou úzkou částí, tak se všechny ty zájmy musí sladit a projevit ve finále v tom velkém dokumentu, který je dnes již připraven a můžete si ho začít pročítat. Na něj navazují operační programy, které jsou v tom dokumentu uvedeny, těch 8 hlavních operačních programů. Pro vás v podstatě 6 hlavních plus programy přeshraniční spolupráce, tady československý, česko-rakouský. Takže 8 nějakých hlavních operačních programů, které doporučuji k přečtení. Ty operační programy jsou ještě ve fázi přípravy. Do 17. července, jak nám udává nařízení Evropské komise, je musíme poslat do Bruselu. Teď se finalizuje jejich příprava, dělá se takzvané SEA hodnocení, hodnocení vlivu na životní prostředí. A už je víceméně zřetelné, co bude podporováno. A myslím, že je nejvyšší čas, abyste se pomalu začínali chystat, co konkrétně bude financováno z integrovaného regionálního operačního programu, tak mám děkuji za to možnost prezentovat odpoledne, ale je skutečně doba, kdy už to vyjednávání je tak daleko, že už partneři v území podle mě mají dost informací na to, aby mohli začít chystat své strategie pro budoucí období a z toho plynoucí projekty. Dobře, děkuji. Takže víme, jak je to nastaveno, kdo jsou ti klíčoví hráči, jakým způsobem do toho vstupuje Ministerstvo pro místní rozvoj a tak dál. Takže pojďme na ty pravidla. Když máme teda nějaké novinky, máme nový počet operačních programů, 6 plus ty přeshraniční, tak jak to vlastně v rámci těch programů bude fungovat? To bude otázka asi na paní náměstkyni. Možná nás bude zajímat objem prostředků a aktuální téma spolufinancování. Tak, začnu objemem prostředků, tak je to 21,64 miliardy euro, je to zhruba 550 miliard korun, záleží samozřejmě na kurzu, tak tady asi vidíte, že to je méně, než jsme měli na období 2007 až 2013, kde jsme zhruba měli někde kolem 700-750 miliard korun. Co se týká těch dalších novinek, které vlastně přináší nové programovací období, tak jedna je velmi pozitivní, pro celou dobu programovacího období bude pravidlo N+3, takže tady nebudeme mít to střídání těch let, kdy to bylo velmi náročné pro jak nositele projektu, tak zejména pro řídící orgány, který toto chtěli nějakým způsobem samozřejmě upravovat tak, aby průběžně neměli s tímto pravidlem problém. V rámci České republiky připravujeme nebo se snažíme připravit jednotné metodické prostředí, to znamená, aby byl skutečně pro všechny operační programy používán jeden monitorovací systém. Tady trošičku musím říct, že se dá o tom trochu polemizovat, protože jednotné metodické prostředí a priori neznamená zjednodušení systému. Tady to je tedy jako velký úkol teď pro MMR, aby jsme se na to ještě podívali z několika úhlů pohledu, protože zatím vás nechci vyděsit, ale zatím metodiky mají přes 1000 stran a to si teda úplně nemyslím, že to, co jsme chtěli dosáhnout v rámci České republiky, je potřeba se na to podívat očima uživatelů, to znamená vás, konečných příjemců, kteří s tímto budete pracovat. My samozřejmě jsme v takových dvou ohních, teď napřímo na Ministerstvu pro místní rozvoj, kde to jednotné metodické prostředí připravuje Národní orgán pro koordinaci, samozřejmě v dobré víře a tak dále, ale na druhé straně je samozřejmě také oprávněný názor a samozřejmě paní ministryně s tím má trochu problém, protože sama psala řadu projektů a ví, jak je to strašně složité, to prostředí, ve kterém se pohybujeme.
A teď ta situace je taková, že samozřejmě kolegové na NOKu to myslí dobře, chtějí opravdu mít perfektní systém, do kterého nejdříve ty všechny data naládujeme společnými úsilím a pak, když už budete žádat o další projekty, tak už to budete mít jednodušší. No a tady je právě to jádro pudla, kolik z vás má více jak jeden projekt třeba v rámci celého projektového období, možná samozřejmě velký hráči jako kraje a tak dále, ale pokud samozřejmě starosta malé obce si ten projekt udělá jenom jednou a absolvuje celé toto kolečko, tak nás asi rád mít nebude. Musíte jít po druhý a pak oceníte to jednotné metodické prostředí, protože ne všechno už budete muset zadávat znovu. Tak to je jenom takový trošku žert, ale samozřejmě opravdu tam to rovná se není, jo, zjednodušení a jednotné metodické prostředí. Nicméně kvůli monitorování a kvůli samozřejmě těm výstupům to jednotné metodické prostředí bude dobré. Zároveň je tedy ale další snahou v rámci jednotného metodického prostředí, abyste, pokud žádáte do několika operačních programů, aby ta jakoby vedlejší pravidla mimo tou žádost byla jednotná, to znamená stejné limity na veřejné zakázky i pod vlastně režim veřejných zakázek, aby se vám nestalo, že v jednom to je 200, ve druhém je to 400, ve třetím je to až 600 a tak dále, protože to skutečně všechno toto dohlídat, abyste pak někde neudělali chybu, je velmi složité. Takže tolik asi k metodickému prostředí, jinak co se týká operačních programů, tak asi největší alokaci z operačních programů má integrovaný regionální operační program, který bude hospodařit zhruba se 130 miliardami korun na období 2014 až 2020, následován operačním programem doprava, který taky se bude pohybovat řádově někde kolem 100 miliard korun na toto období. Tak tolik asi k nastavení a tomu jednotnému metodickému prostředí a myslím si, že asi z diskuze potom ještě vyplyne nějaké další věci. Dá se už teď říct, co to jednotné metodické prostředí vlastně obsahuje, jaké oblasti to řeší? Tak všechny metodiky, takže pokud jsou tady samozřejmě žadatelé, tak to znamená od samozřejmě příjmu žádostí, samotného hodnocení v rámci, to je už pak pro řídící orgány, ale pak samozřejmě pokud se stanete úspěšnými příjemci, tak vlastně to průvodci, jak mají vypadat žádosti o platbu, monitorovací zprávy a tak dále. Všechno to je tedy svázáno s tím monitorovacím systémem, aby to bylo skutečně maximálně elektronicky. Snaha je žádné papírové formy projektu, to znamená skutečně všechno přes tento systém a celým cílem vlastně tohoto jednotného metodického prostředí je, že doma u stolu vlastně vyřídíte celou žádost. Nicméně samozřejmě ta konzultace a tak dále je vždycky lepší napřímo než elektronicky, vždycky je lepší si o těch věcech popovídat a to je právě i ten důvod, byť jednotné metodické prostředí jde naproti tomu, že skutečně byste nemuseli už vyjíždět do Prahy za nějakými konzultacemi, ale pokud všichni známe složitost projektu a tak dále, proto se snažíme vytvořit to jednotné místo v regionech, takzvaný Evropský dům. To jednotné místo je založeno na tom, že všechny implementační struktury všech operačních programů budou pod jednou střechou. To znamená, pokud budete mít žádost do životního prostředí a zároveň žádost do IROPu, vyřídíte to v rámci jedněch dveří na jednom úřadě a nemusíte běhat po celém krajském městě a hledat různé implementační jednotky, abyste si odkonzultovali tyto žádosti. Samozřejmě počítáme i s využitím pracovníků regionálních rad, ale k tomu se určitě dostaneme k nějakým detailnějším popisu. Dobře, děkuji. No a možná by bylo dobré, Marto, jak se ti to poslouchá, protože to vypadá, že se dotace budou rozdělovat centrálně, budou sice nějaké evropské domy, měli by být lidé z úřadu regionálních rad zapojeni, ale jak se v tom vlastně jednak úřady regionálních rad, ale jednak taky samozřejmě kraje, ti žadatelé sami, kraje, obce, města, jak se v tom najdou? Co jste vyjednali? Dobrý den, dámy a pánové, i za mě. Já musím říct, že se nám to dva roky neposlouchá moc dobře. Dva roky, a už tady bylo řečeno, že i s paní náměstkyní jsme ještě do začátku tohoto roku tvořili nějaký tandem vyjednávací za kraje, kde jsme se snažili reagovat na to rozhodnutí staré zhruba něco přes dva roky o tom, že se ruší regionální operační programy a že zůstává nám 8 centrálních operačních programů velkých. Rezortismus je velmi, velmi silný v České republice a pro nás to znamenalo, že v podstatě jakákoliv role
ať to bylo partnerů jako krajů nebo měst, obcí a dalších, byla velmi zásadně omezená na přípravě těch jednotlivých operačních programů, protože každé ministerstvo je v podstatě gestorem nějakého tématu a prostě skutečně si myslí, že je to jejich téma, je to jejich rezort, mají své strategie, své koncepce na národní úrovni a samozřejmě ví nejlépe, jak se ty věci mají dělat a nejlépe i vidí, jak se ty věci potom mají dělat v regionech. Na druhou stranu, kdo řídí, ten rozhoduje. Bylo určeno, že budou řídící orgány ministerstva pro jednotlivé operační programy. My, když jsme byli určeni jako řídící orgány pro regionální operační programy, tak jsme taky si do toho nenechávali nějak extra mluvit. Nechci říct, že bychom nekonzultovali ty věci s dalšími partnery, ale na druhou stranu je potřeba vidět, že tady byly určeny subjekty ministerstva, která prostě měly za úkol připravit operační programy v souladu s tím, co tady už bylo řečeno, ať už ze strany Evropské komise, která nastavila zcela jasně cíle, jaké má pro nové programové období, a potom v podstatě jednotlivá ministerstva se stanovila po dohodě a dlouhém dohadování, se shodly na nějakých základních specifických cílech takzvané, nebo základních cílech, prioritách, které jsou vepsány v dohodě o partnerství, to, co chce Česká republika rámcově řešit. Evropská komise nám nemluví do toho systému, jak si na národní úrovni ty věci uděláme, jestli máme regionální programy, nebo máme jenom centrální programy. Evropská komise toto čistě nechává na rozhodnutí každého členského státu a tak se v podstatě stalo to, že my jsme mohli využívat, nebo v podstatě dlouhodobě využíváme pouze jednoho nového principu, kterému se říká územní dimenze. Což územní dimenze asi bych měla úplně na úvod vysvětlit, to je věc, která znamená, jsou to v podstatě témata, velmi těžké vysvětlit, co to znamená územní dimenze, nicméně zkusím velmi jednoduše, stručně říct, že územní dimenze jsou témata, intervence, které má smysl řešit v místě, v regionu. Buď je to v území, nebo takto, má to smysl řešit v území a jako příklad úplně nejjednodušší musím říct, nebo mohu tady uvést například téma životní prostředí nebo vzdělávání. Životní prostředí rozhodně potřebuje jiné zacílení, jiné intervence, například v Moravskoslezském kraji, když tady mám kolegu, a jiná témata zase je potřeba podporovat na Jižní Moravě, v Královéhradeckém kraji nebo v Karlových Varech. Takže to téma územní dimenze, je to teďka takové naše zaklínadlo, prostřednictvím kterého se snažíme dostat kraje, města a obce do rozhodování a ovlivňování toho, kam vlastně ty prostředky budou nasměrovány, na jaká témata, možná i v těch nejlepších případech i v podobě nějaké alokace. Takže já, když bych měla popsat vlastně ty dva roky, o co jsme se snažili za asociaci krajů, bylo vytvořit nějaký systém, kde by existovala platforma mezi centrální národní úrovní a pak úplně tou úrovní nejnižší těch žadatelů, příjemců, aby existovalo nějaké nejlépe na území krajů, což je v podstatě přirozená jednotka nebo přirozené území, kde se vytváří regionální politika, tak jsme v podstatě nějakým si společným úsilím docílili toho, že budou vytvořeny takzvané regionální stálé konference, což jsou platformy, mohu poprosit možná o snímek, protože máme tady i složení té regionální stálé konference, určitě ještě budeme postupně vysvětlovat celý ten systém. Každopádně je to jakási partnerská platforma, která by měla být vytvořena na území každého kraje, a je to platforma složená ze zástupců krajů, měst, obcí, neziskových organizací, zástupců sociálních a hospodářských partnerů. A tato platforma by měla se vyjadřovat k jednotlivým operačním programům a k tématům v těch jednotlivých operačních programech, které jsou označeny takzvaně územní dimenze. Takže už jsem tady zmínila třeba to životní prostředí, nebo ještě doplním třeba školství. Máme operační program VVV, což je věda, výzkum, vzdělávání, kde například jedna z priorit se zabývá předškolním, základním a středním vzděláváním.
Zvláště v těchto oblastech si myslíme, že to jsou témata, ke kterým by se tato regionální stálá konference měla vyjadřovat, měla by se snažit o zacílení například výzev, rozhodovat o tom, jestli na daném území kraje je potřeba zacílit třeba na nějaké konkrétní obory, v souladu samozřejmě s dalšími strategiemi, které existují. Takže toto je v podstatě zatím rozpracovaná verze vyjednávací, která už je, musím říct, i z velké míry zásluhou paní náměstkyně Dostálové, že se tím, že se v podstatě změnil ten tým vyjednávací nebo přípravný tým na Ministerstvu pro místní rozvoj, nejdřív s paní ministryní a potom s paní náměstkyní a dalšími lidmi, kteří v podstatě z regionu přešli na Ministerstvo pro místní rozvoj, ať už to bylo pracovníci z krajů nebo z měst, se postupně přesunují do těch rozhodovacích pozic a to je v podstatě naše jediné štěstí, protože se skutečně lidé z praxe, kteří ví, jak se dělají projekty, jak funguje regionální rozvoj, jaké jsou problémy v regionech, tak tito lidé se dostávají do pozic, kde rozhodují o nastavení celého systému, což je strašně důležité. Pokud jsou to lidé, kteří, mi to trošku řeknu to možná trochu negativně, omlouvám se za to, ale nelze dělat regionální rozvoj ze staroměstského náměstí, pokud daný člověk, úředník, ať je to kdokoliv, tam prostě 10 let sedí a nezná, co se děje v regionu. Takže náš názor, může to být třeba můj vlastní názor, možná třeba s tím někteří z vás nesouhlasíte, ale můj názor je, že se to samozřejmě bez té zkušenosti z toho regionu a vůbec celou tou praxí dělat nedá, anebo dá, ale ne moc dobře. Takže já jsem teďka ráda, že jsme se minimálně posunuli z té úrovně toho, že jsme v podstatě byli odkázáni úplně na rozhodování jednotlivých ministerstev a rezortů a v té úvodní vlastně fázi jsme neměli vůbec možnost do něčeho se zapojit, do něčeho celkem moc mluvit. Ale teď ta situace vypadá, že minimálně v oblasti toho plánování, programování v jakési omezené míře a potom plánování té samotné realizace části té územní dimenze, to znamená, netýká se to celých operačních programů, ale jenom jejich částí, můžeme mít jako kraje, města, obce, neziskovky a tak dále nějakou roli. A teď nás čeká ještě nějaké období, možná pár měsíců, kde si budeme vyjasňovat ty detaily, protože ďábel se samozřejmě skrývá v detailu, tak to bude asi to nejdůležitější období pro nás, abychom si řekli, jak celý ten mechanismus bude fungovat a jak budeme schopni opravdu si ty územní priority prosadit do toho, jak bude vlastně ministerstvo jako řídící orgán vyhlašovat jednotlivé výzvy už potom konkrétně. Dobře, paní náměstkyně, respektuje Ministerstvo pro místní rozvoj, tady to přání krajů podílet se na nastavování strategií a koncepcí pro výzvy, respektive daří se ministerstvu prosazovat tohle u řídících orgánů jako takových? To je docela důležitá otázka, myslím. Tak já si navážu na Martu, teď už ano. Nicméně jako musím souhlasit s tím, že ještě donedávna bylo kraj sprosté slovo na ministerstvech a skutečně dalo trošku práce přesvědčit právě takové ty letité úředníky o tom, že regionální politika je opravdu trošičku o něčem jiném, než oni mají v Praze představu. Spolu s partnery se nám podařilo udělat opravdu velmi dobrý tým a teď nemyslím jenom z kraji, ale samozřejmě v rámci tomto partnerství jsou obce, masky, jo, sdružení místních samospráv a tak dále. Je to opravdu velký tým regionálních partnerů a je to velmi zajímavé, protože i z těch v rámci územních partnerů má každý z těch partnerů trošičku jiné názory, ale právě to, že o tom otevřeně hovoříme a že to konečně nastavujeme ruku v ruce, tak aby se to potkávalo, tak si myslím, že asi nakonec dojdeme k tomu úspěšnému cíli. Já musím říci, že hned po nástupu, což bylo vlastně někdy v polovině února, jsme začali okamžitě připravovat národní dokument k územní dimenzi, tak, abychom skutečně s řídícími orgány domluvili, kde oni sami vidí to pojetí územní dimenze ve svém vlastním operačním programu. Tady musím si jenom trošku postesknout, že samozřejmě začít připravovat takovýto dokument v únoru letošního roku, když už jsme měli 2 měsíce v podstatě čerpat, je samozřejmě velmi smutná záležitost. Řídící
řídící orgány nemohly čekat na to, až se to zmobilizuje a tak dále, takže všichni už napsali své operační programy, měli nastavené priority a my jsme museli se nějakým způsobem s těmito prioritami a aktivitami potkat, protože nebylo možné, aby jsme Českou republiku vystavili dalšímu ročnímu zpoždění v čerpání a začít nastavovat úplně jakoby od podlahy jednotlivé operační programy. Myslím, že se nám to povedlo. Národní dokument územní dimenzi je nyní v mezirezortu. Jsou tam skutečně vygenerované ty územní průměty a nejenom tak, jak je udává strategie pro regionální rozvoj České republiky, ale skutečně podle potřeb jednotlivých regionů. Jeden region má spíše sociální a hospodářské problémy, druhý region je spíše zaměřen na životní prostředí, v některém regionu mají problémy se sociálně vyloučenými lokalitami a tak dále a tak dále. Je tam samozřejmě i územní dimenze daná dopravní dostupností a všechny tyto průměty se vlastně na sebe potkávají a tady vlastně z této územní dimenze je právě vidět ten princip koncentrace těch prostředků, protože pokud na sebe ty mapičky těch jednotlivých územních průmětů poskládáte, tak vidíte, že v jednom regionu, který skutečně na území České republiky patří k takovým těm postiženějším regionům, se samozřejmě kumuluje těch aktivit daleko více, které je potřeba řešit, na rozdíl třeba od jiných regionů, kde není až tak potřeba řešit životní prostředí, ale je tam obrovský problém třeba s nezaměstnaností a tak dále, takže jsou to opravdu koncentrované prostředky do těch nejproblémovějších částí naší republiky a do našich regionů. Tím si samozřejmě slibujeme to, že tím, že to takto podpoříme v těch problémových věcích, tak skutečně bychom mohli dosáhnout nějakého zlepšení konkurenceschopnosti České republiky jako takové. Takže ano, řídící orgány jsou připraveny. Samozřejmě bylo to velmi těžké na národní úrovni prosazovat územní dimenzi. Já rozhodně se neskrývám za názor, že jsem nikdy nesouhlasila s rušením regionálních operačních programů, že teď se nám to přesně ukazuje, že hledáme jakoby jiné využití, říkáme tomu územní dimenze, ale je to přesně o tom, že se musí reflektovat potřeby jednotlivých regionů. Naštěstí v tomto nám velmi pomáhá Evropská komise, která také je zásadně proti tomu, aby se v uvozovkách cukrovalo evropskými prostředky v rámci České republiky, ale aby právě ze spoda vznikaly ty názory a potřeby na čerpání evropských zdrojů. Děkuji. Marto? Já bych teda ještě doplnila krátce, vlastně ten princip partnerství se ukazuje pro to nové období jako hodně klíčový, ono už to vychází z toho, že dneska nemáme pro nové období národní strategický referenční rámec, jako byl dřív, ale dneska se tomu říká dohoda o partnerství a bez toho partnerství mezi kraji, městy, obcemi a dalšími partnery prostě ten společný názor nevznikne a nebudeme schopni si říct, co chceme. Takže my tady uvidíme v následujícím bloku například zástupce MASek, místních akčních skupin, pana Pošmurného, který je vlastně vyjednavačem za místní akční skupiny a s kterým se v podstatě poslední rok a něco docela často potkáváme na těch jednáních, protože spolu se Svazem města obcí a se Svazem místních samospráv je to naše společné téma, že v podstatě společně chceme říct, v rámci jednotlivých rezortů si chceme říct, jaké jsou ty konkrétní potřeby a nechceme to všechno nechat jenom na rozhodování řídícího orgánu, respektive ministerstva. Děkuji. Před diskuzí, kterou za chvíli zahájíme, by bylo možná dobré si zkonkretizovat, když mluvíme o územní dimenzi obecně, jaké nástroje v tom vlastně fungují. To by nám tady řekl Viktor Jaroš, který si na tohle téma připravil krátkou řeč a prezentaci, co vlastně půjde v rámci té územní dimenze použít, jaké nástroje se tam chystají, jak se vlastně dostanete k těm výzvám a následně k dotačním prostředkům. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Z úst paní Valešové i paní náměstkyně Dostálové jste mohli vlastně slyšet jeden princip té územní dimenze a sice to řešení v těch krajích, ta snaha o to dostat do území právě ty finance, právě ty projekty, které to území potřebuje, ale je tady jedna skupina nástrojů, které lze považovat taky za vyjádření územní dimenze, které mají, dá se říci, už své jisté a to své jisté vlastně, nebo tu možnost dostat ty peníze do těch daných území přímo jim dává návrh nové obecné nařízení. Ale pro to pochopení se vrátím trošičku do historie.
Tady v sále určitě jsou zástupci místních akčních skupin, což je vlastně jeden z integrovaných nástrojů, které v tom novém programovém období také budou pokračovat. A už tady kolegové zmiňovali integrovaný plán, když jsme v regionu soudržnosti Jihovýchod, tak integrovaný plán rozvoje města Brna a integrovaný plán rozvoje města Jihlavy. Tady toto místní akční skupiny, respektive jejich nástroj LEADER a integrované plány rozvoje měst, byly vlastně realizovány v tom minulém programovém období a jelikož komise vyhodnotila jejich úspěšnost, ten princip koncentrace těch prostředků, tak se znala, že je dobré toto podporovat i v tom následujícím, respektive současném programovém období a zavedla respektive dala větší možnosti těmto nástrojům. IPRM se tak přeměřilo nebo přetvořilo na takzvané ITI, taky už jste to možná slyšeli, znamená to integrované územní investice a jsou to, dá se říct, právě následovníci těch integrovaných plánů rozvoje měst. Tím hlavním rozdílem mezi IPRM a ITI je to, že zatímco IPRM se realizovalo, dá se říct, v katastrálních hranicích toho města, tak ITI musí řešit vlastně i to zázemí města. V tom slajdu, co se právě promítá, je to, dá se říct, krásně vysvětleno. Jde o to, že to zázemí toho města má samozřejmě velmi úzké vazby na to město. Můžeme hledat vazby ve školství, zdravotní, sociální péči, v bydlení, kultuře, sportu, maloobchodě, v pracovních příležitostech. Tím vtipem teda, proč ITI, je právě to, že ty investice by se do toho území měly dostávat jaksi komplexně, tak aby řešili prostě celé to funkční zázemí města. Další změnou oproti a docela významnou změnou právě pro ty nositele ITI oproti tomu principu, který byl užit v IPRM, je to, že ten nositel ITI, respektive projekty potom v té dané strategii toho území můžou čerpat nejenom v tom současném nebo právě skončeném programu období, to bylo právě z regionálního operačního programu, nyní se ta možnost otevírá i pro ostatní operační programy, takže pakliže bude projekt součástí ITI, tak už bude mít po jeho schválení samozřejmě de facto rezervované peníze na tu svoji realizaci, čili ten princip koncentrace právě přes tu rezervaci prostředků tam bude daleko potom jednodušší a usnadněn. Dalším z těch integrovaných nástrojů je IPRU. Tento nástroj přímo nevznikl v nařízení nebo neukládá nám ho nařízení, ale je to takové české specifikum, kdy v podstatě, aby pro představu těch ITI aglomerací existuje, nebo metropolí existuje 7, ale stále tady je nějaký zbytek krajských měst, která nejsou těmi ITI metropolemi, ale i právě v kontextu toho minulého programu období, kdy realizovali IPRM, jim byl vymyšlen tento nástroj v podstatě na stejných principech, jako to ITI, čili ten nositel vesměs to jádrové město bude ty projekty vymýšlet tak, aby nějakým způsobem akcentovali i to zázemí. Dalším z těch integrovaných nástrojů, jak již jsem zmínil, je ten pokračovatel nástroje LEADER. V současném nařízení se tomu říká CLD, nebo taky komunitně vedený místní rozvoj. Nechci brát teď vítr plachet kolegům, kteří o tom budou mluvit více do detailu, takže jenom velmi stručně. Zase komise, protože tento nástroj vyhodnotila jako velmi dobrý a efektivní, tak mu dala v tom novém obecném nařízení daleko větší možnosti a tou možností je právě čerpat nejenom z jednoho operačního programu, jak to bylo doposud, byl to hlavně program rozvoje venkova, ale z více těch operačních programů a zároveň tímto vlastně přislibuje i více peněz, čili jsou nějaké větší možnosti pro ty místní akční skupiny. Na slajdu, respektive na plátně před vámi, můžete vidět, že v podstatě celé území České republiky, vyjma teda těch bílých fleků, co jsou ty největší města v České republice, tak je pokryto těmi místními akčními skupinami, čili
místní akční skupiny a jejich nástroj CELDO bude zcela jistě velkým hráčem v tom současném novém programovém období. Pro všechny strategie je společná, nebo pro všechny ty integrované nástroje je společná jedna věc, a sice, že na začátku musí být vytvořena strategie, která bude poukazovat na ty problémy, které v tom daném území jsou, a hlavně bude mapovat ty prostředky, kterými právě ty problémy z jednotlivých operačních programů měly být řešeny. Celé to v podstatě odstartuje Ministerstvo pro místní rozvoj, kdy předpokládám, že na počátku toho roku 2015 vyhlásí výzvy na všechny integrované strategie, proběhne proces hodnocení, který bude asi poměrně složitý, protože, jak jsem říkal, řídící orgány se budou v podstatě zavazovat k proplacení těch prostředků, o které si ty strategie řeknou, čili nebude to, dané strategie nebude hodnotit pouze Ministerstvo pro místní rozvoj, ale i řídící orgány těch tematických operačních programů. A potom, co už znáte, tak bude následovat ta standardní administrace těch jednotlivých projektů, které jsou v těch integrovaných nástrojích. Je velký předpoklad, že většina těch prostředků půjde právě z integrovaného regionálního operačního programu, a jak již tady bylo zmíněno panem hejtmanem Běhounkem, tak úřady regionálních rad budou fungovat coby zprostředkující subjekty integrovaného regionálního operačního programu, tudíž určitě nad všemi projekty, které půjdou do IROPu a které budou z integrovaných strategií, tak se ještě určitě uvidíme a potkáme a budeme konzultovat. Děkuji. Já bych to možná ještě malinko doplnila, zatím tady nepadla žádná čísla, myslím, že to asi tady účastníky bude zajímat. Pokud se bavíme o územní dimenzi, takové té čisté územní dimenzi, protože samozřejmě si říkáte, tak máme 550 miliard a teď se tady bavíme o nějakém čísle do územní dimenzi a kde teda vlastně bylo ten zbytek těch projektů, no samozřejmě také v území. Ale jak říkala Marta, ta územní dimenze je skutečně ta část vlastně prostředků, o kterých má smysl rozhodovat přímo v regionech nebo cílit na to takzvanými cílenými výzvami a dávat doporučení, jak koncentrovat ty prostředky, a k tomu vlastně bude sloužit ta regionální stálá konference. Do té čisté územní dimenze se bavíme zhruba o 200 miliardách korun, z toho ty integrované nástroje ITI za zhruba až 65 miliard korun, IPRU nebo integrovaný plán rozvoje území zhruba 10 miliard korun a místní akční skupiny nebo CLED zhruba 20 miliard korun. Já bych tady jenom ale velmi ráda uvedla, že takováto čísla jsou uvedena v dohodě o partnerství, ale samozřejmě bude teď záležet na nositelích jednotlivých integrovaných nástrojů, aby ty svoje strategie projednávaly jednotlivými řídícími orgány. A je tady skutečně nutno zaznít, a já opravdu odpovídám na mnoho a mnoho dopisů od starostů menších měst, jak to vlastně bude s nima, co s náma, jako když nebudeme součástí ITI, dostaneme se vůbec k nějakým zdrojům a tak dále. Tady je nutno si na rovinu říct, že ITI i IPRU se můžou dát dvěma cestami. Buď budou řešit nějaký obří projekt v regionu, který přirozeně vyvolá synergické efekty a spoustu menších projektů, který se na tento projekt nabaluje, to znamená, pokud dám konkrétní příklad, pokud bude chtít nějaké velké město v rámci aglomerace třeba dělat velkou průmyslovou zónu a bude tam mít řadu aktivit, tak samozřejmě musí potom řešit i dopravní dostupnost do menších obcí a měst, a to jsou vlastně ty navazující projekty na tento velký projekt, nebo půjde cestou, že si v rámci své strategie vygeneruje dvě až tři opravdu velká témata, která to město trápí, včetně toho zázemí, například životní prostředí nebo oblast vzdělávání. A samozřejmě zase na to napojí všechny ty projekty a bude se snažit vlastně zvýšit ty indikátory, to znamená naplnit indikátory jednotlivých operačních programů, tak aby v tom území skutečně došlo k viditelnému zlepšení té situace. Nicméně, pokud samozřejmě ta strategie bude zahrnovat témata nebo i ten jeden velký projekt, na který se to bude navazovat, a v té aglomeraci bude vyjmenovaná konkrétní obec, která samozřejmě přispěje k tomu, ať už řešení těch témat vytipovaných ve strategii nebo toho velkého projektu, tak mimo tyto strategie ta obec může mít svoje vlastní projekty na rozvoj té obce jako takové. A to jsou takzvané ty individuální projekty, které samozřejmě může předložit ta obec do jednotlivých operačních programů bez vazby na tu strategii.
strategii. Jenom tyto projekty, které budou předkládat jako individuální, nebudou mít dopředu dané alokace, jsou to soutěžní projekty, které soutěží samozřejmě v rámci České republiky. A tady ještě bych ráda řekla, že mateřským programem integrovaných nástrojů bude integrovaný regionální operační program. Pro celý LD například tam máme samostatnou prioritní osu 4, ale pro ITI i IPRU tam samozřejmě gro těch aktivit bude v integrovaném regionálním operačním programu a samozřejmě ty synergické věci v těch jiných operačních programech. Je otázkou, jak postavit integrovaný regionální operační program a já doufám, že s Davidem to skutečně uchopíme za ten správný konec, protože soutěžní výzvy je hezká věc, samozřejmě někde ta soutěž se předpokládá a je žádoucí, ale na druhou stranu soutěžit krajské komunikace druhá a třetí třídy mezi sebou, mezi kraji, to je nesmysl, protože samozřejmě není možné, aby v Karlovarském kraji byly dokonalé silnice a v Moravskoslezsku jste si vylámali kola. To samozřejmě ta podpora těch regionů v tomto musí být rovnoměrná, tak aby došlo vlastně jakoby k tomu zlepšení kvality života v těch regionech. A takto se můžeme bavit i o dalších samozřejmě kompetencích regionů, jako je například oblast sociálních služeb a tak dále. Otázkou je například zateplování. Tam samozřejmě by měly zejména dopadnout projekty, které mají obrovský efekt pro to vlastně jakoby nakládání s energií. A tady si myslíme, že to jsou klasické soutěžní výzvy, že není třeba možné nebo ani vhodné dopředu alokovat konkrétní částky, že všichni by se měli samozřejmě snažit o to snižovat energii. Takže jenom chci uklidnit všechny, že ti, co jsou součástí aglomerací ITI, IPRU a tak dále a budou mít i svoje vlastní individuální projekty, tak není důvod k obavám. Skutečně toto je možné a můžou tyto individuální projekty uplatňovat. Jestli můžu mít takovou praktickou vsuvku, v podstatě navážu na slova paní náměstkyně, tak u nás v Jihomoravském kraji a v kraji Vysočina taková rada pro starosty a zejména pro ty starosty, kteří ví, že jsou v zázemí Brna nebo v zázemí Hlavy, vyhledávejte paní Maríze Zulkovou v Brně, respektive paní Kotvou v Hlavě a ptejte se, zda právě ta jich obec, respektive nějaký projektový záměr a podobně nemůže být nebo je třeba součástí ITI, takže potom jako starosta máte jistotu, že ten daný projekt, záměr bude vlastně zapadat do toho plánu ITI, pokud nebude ten daný projekt v rámci ITI, tak asi zcela jistě podle té mapy, co jsme promítali, budete v rámci místní akční skupiny. Tam ta velikost projektu je od 50 tisíc do 5 milionů, pokud se nepletu. Takže můžete uplatnit projekt právě v rámci místní akční skupiny a konečně, jak říkala paní náměstkyně, pokud se nevejdete tam ani tam, tak můžete standardně podávat individuální projekt. Převážně to bude do IROPu, možná do operačního programu životní prostředí, zkrátka tam, kde obec je oprávněným žadatelem. Dovolte mi, dámy a pánové, možná ještě takový časový rámec. Vás může zajímat, jak jsem zmínil, někdy v září, nejpozději začátkem října, dohoda o partnerství jako hlavní dokument. Pan hejtman zmínil někdy polovinu příštího roku, třeba na zahájení projektu. Já jsem větší optimista, já mám za to, že některé operační programy budou dohodnuty už na konci letošního roku a dokonce s některými výzvami můžou začít i dřív, než budou formálně schváleny, když splní základní předpoklady. Ale s tím souvisí ještě příprava jednotlivých strategií v území na integrované nástroje. Za ten poslední kvartál ta energie, kterou tam vznesla paní náměstkyně, která z ní asi čiší, to asi není třeba dokladovat žádnými důkazy, stačí si ji poslechnout, tak dospívá k tomu, že budeme nachystaní v oblasti integrovaných nástrojů. Já ještě chci zmínit jednu oblast, která je nová a je důležitá, bohužel v ní nejsme až tak zatím popředu, a to je oblast inovativních finančních nástrojů jako téma, které v České republice budeme řešit více, než jsme řešili v minulém období. Evropská komise po nás požaduje, abychom zhruba 5% celkové alokace, čili řekněme přes 25 miliard korun, nedávali formou dotací, ale formou finančních nástrojů, návratných finančních nástrojů, ať už se jedná o úvěry, záruky nebo vstupy vlastního kapitálu, případně další formy, což je věc, která je nová i pro všechny řídící orgány.
teda výjima dvou, se pochválím, že my v Moravskoslezsku už úspěšně takový finanční nástroj z ROPu děláme, ale pro řadu nových řídících orgánů je to těžké a mám za to, že tady dosáhneme zbytečně skluzu a je potřeba na tom tématu taky na úrovni České republiky více zapracovat. Děkuji. Já myslím, že tady zazněla spousta nových věcí, podnětných věcí o regionální stálé konferenci, jednotném metodickém prostředí, včetně veřejných zakázek, o nějakých nástrojích ITI, CLLD, IPRU. Myslím si, že před pauzou, která nás za chvilku čeká, je čas na to, abyste se případně na některé z těchto věcí zeptali. Takže otevírám diskuzi, když tady máme takové vzácné řečníky pohromadě. Myslím si, že dobrá příležitost zvednout hlas a případně se zeptat na to, co vás zajímá. Tak pan hejtman se hlásí jako první. Já se zeptám, jak se dospělo k tomu, že obce mají 5% nebo 0, další 10 a my jako kraje 15. Tak to je určitě mířeno na mě. Je to metodika, kterou zpracovalo Ministerstvo financí. Teď vlastně skončil mezirezort k této metodice. Musím říci, že my to máme i za ministerstvo připraveno na pondělní jednání krajů s vládou. Také nesouhlasíme s tím, aby vlastně bylo kofinancování stanovováno podle teď si v uvozovkách nejbohatších klientů evropských fondů, mělo by se to řešit podle témat. Pokud financujeme sociální služby, tak je jedno, jestli je financuje kraj nebo neziskovka, protože ta samozřejmě potřebnost těch sociálních služeb je obrovská a měla by být stejná míra kofinancování. Jinak je to tady ta, o čem pan hejtman mluví, je to metodika ke kofinancování od ministerstva financí, kde je nastaveno, že kraje kofinancují vždy 15%, obce 5 až 15% a neziskovky také samozřejmě tam mají svůj podíl kofinancování. U těch neziskových organizací tam myslím, že i řada ministerstev se připojí na apel neziskových organizací, aby se hovořilo i u některých témat o nule, protože samozřejmě pokud se to nevládní neziskové organizace a vlastně mají tedy někde si sehnat, byť ten minimální podíl 5%, tak to může být problém a stejně o to budou žádat jiné veřejné rozpočty, aby jim to kofinancovali, tak je tady otázka, jestli se nepozastavit nad tím, že by dostávali 100% dotace. Na druhou stranu je ale nutno říci, že tam musí být i trošku motivační prvek, že pokud někdo dostane 100%, tak aby k tomu měl taky ten správný vztah. Když do toho sami vkládáte aspoň nějakou korunu, tak samozřejmě ta odpovědnost vůči těm vynaloženým zdrojům je o trošičku větší. Takže se budeme snažit toto vybalancovat a řešíme to na národní úrovni, aby to nebylo takto striktně. Myslím, že přišla ministerstvo financí opravdu celá řada připomínek těmto tématům. A budeme nyní sledovat jejich zpracování těchto připomínek. Děkuji. Já myslím, že hlas neziskových organizací právě uslyšíme. Dobrý den. Dobrý den, Hajčman, diecezní Charita Brno. Nám se podařilo, nebo ještě v jenom představení pokrýváme činností kraj Jihomoravský a kraj, částečně kraj Vysočina, děláme sociální zdravotní služby. V minulých obdobích se nám podařilo vyčerpat 200 milionů korun vlastně na různé projekty. A tady už jsem teda jednu část své otázky zaslechl, co se týká té spoluúčastí. My samozřejmě se snažíme a tlačíme na tu nulovou spoluúčast, ale já se chci zeptat ještě na dva další body, které nás nesmírně tlačí, a to je předfinancování a udržitelnost. To jsou opravdu další jaksi problémy, které nás trápí. A jestli už tedy v tom vyjednávání už zazněly nějaké informace o tom, jak by to mohlo být. Děkuji. Tak, co se týká předfinancování těch projektů, tak samozřejmě u zejména Evropského sociálního fondu se otevírá takzvané ex ante, to znamená, že vlastně co budou zálohové platby v rámci těchto projektů. Co se týká investiční RDF, tam spíše se budeme poučovat od ROPů na národní úrovni, kde skutečně byl nastaven ten mechanismus financování tak, že žádosti o platbu byly zpracovávány na nezaplacených fakturách. Jakmile v podstatě řídící orgán řekne, že je všechno v pořádku, tak vlastně dá prostor tomu žadateli do 5 pracovních dnů, aby se vyrovnal s dodavatelem. Jakmile nám toto doloží, tak do dalších 5 pracovních dnů by byly ty peníze vráceny tomu žadateli na účet. Samozřejmě tady současná situace ROPu velmi přispěla k tomu čerpání jako takovému, protože řada konečných příjemců si vůbec nemusela brát úvěry, protože
to samozřejmě tím, že bylo deklarováno takto velmi krátký čas na to proplacení, tak mohli použít své provozní peníze, které samozřejmě k tomuto účelu slouží. Nicméně otevírá se ta debata zálohových plateb, zejména u některých druhů příjemců, jako jsou neziskové organizace. Budeme toto velmi intenzivně řešit s ministerstvem financí. Ten zatím úplně jakoby optimisticky to takto nevidí, ale je připraveno to řešit a komunikovat. Pardon, udržitelnost projektu, tak ta samozřejmě bude. Udržitelnost projektu je 5 let u Evropského regionálního fondu rozvojového. Tam je to skutečně, to zůstane stejná ta hranice, to znamená od ukončení vlastně té stavby bude 5 let udržitelnost a ty procesy budou velmi podobné, jako jsou v současném období. Děkuji. Tam pan kolega, prosím. Dobrý den, Matoušek Jiří, město Žďár nad Sázavou. Chtěl jsem se zeptat na 2 otázky. První otázka, způsobilost výdajů, co se týče DPH, což si myslím, že zajímá asi všechny obce. A druhá otázka, město Žďár nad Sázavou se v tuhle chvíli nachází v situaci, že zpracovává IPRM. A to, co tady zaznělo, to znamená, máme to pozastavit nebo IPRM zpracovat a potom to překlopit na IPRU, anebo IPRM vůbec nezpracovávat a rovnou se potom zaměřit na IPRU. Děkuji. Tak zdar zkratkám. Takže co se týká DPH, DPH je způsobilý výdaj, pokud si ho nemůžete samozřejmě započít vůči finančnímu úřadu. Tak to je asi jasná odpověď. Pro všechny operační programy bude platit toto pravidlo. Co se týká toho IPRM, to znamená Integrovaný plán rozvoje města, tady ty nástroje, o kterých mluvil kolega Jaroš, máme tedy 7 aglomerací, které vlastně budou zpracovávat nástroj podle nařízení, takzvané ITI, neboli Integrované územní investice. Ten nástroj IPRU je připravován pro ostatní krajská města, která nejsou součástí ITI. Takže celkem těchto nástrojů na území České republiky bude 13 plus Mladá Boleslav, která má skutečně velké specifikum vzhledem k svému postavení k průmyslu a tak dále. 13 včetně Mladé Boleslavy. Takže pokud samozřejmě vaše město připravuje strategii, tak je to určitě dobré, protože v rámci toho si samozřejmě srovnáte myšlenky, řeknete si, kam napřímit svoje zdroje na kofinancování a kde je skutečně jednat s řídícími orgány o potřebnosti vašich projektů. Určitě i v rámci hodnocení ty projekty, které jsou součástí strategií konkrétních měst, tak jsou vždy lepší než ad hoc projekty, které jsou vymýšleny na základě toho, že najednou se někde objevily zdroje. Takže já bych vás nerada zrazovala z toho, abyste dokončili své strategické dokumenty, abyste si srovnali ve městě ty myšlenky. Dokonce i některé řídící orgány jsou připraveny na to, ale zatím to berte jenom informaci, tak jak si povídáme s řídícími orgány, že by projekty, které jsou naplňovány i jinými strategiemi přímo pro to dané město, které má ty strategie hlavu a patu, by docela byly ochotný i bonifikovat. To znamená, dali by za to nějaké procento bodů navíc, pokud jsou součástí strategie. Takže nerada bych, abyste si odvez to, že máte končit se strategickou prací. Naopak, připravte si to, srovnejte si ty myšlenky a myslím, že ve finále na základě těchto strategií vyčerpáte daleko víc peněz. Děkuji. Ano, Marta Valešová. Já bych tomu dodala ještě to, že kromě toho, že to nebude třeba vaše připravovaná strategie, nebude tou oficiální strategií ITI nebo IPRU, tak pořád jsme tady zmiňovali vlastně to místo v regionální stálé konferenci, že tam vždycky bude zástupce okresních měst, ať už to bude, zatím není úplně přesně stanoveno, jestli to budou všichni zástupci okresních měst nebo jeden, nebo jak toto bude děláno, ale i toto je prostor pro to, abyste si vy vlastně vytvářeli nějaké strategické plány a snažili se společně v rámci toho území se sladit a zaměřit se na nějaké konkrétní téma. Takže i určitě pro tuto příležitost to pro vás bude plus. Děkuji. Ano, pan hejtman. Ona mi to, Marta, trochu za vás ustala. Já jsem chtěl velice pragmaticky vyjádřit jednu myšlenku. Promiňte, ale jednoznačně, pokud teda ta skupina bude pracovat a dokáže se domluvit kraj s jednotlivými městy, s jednotlivými místními akčními skupinami a svazem měst a obcí, tak ta síla protlačovat to na úrovni všech ostatních rezortů je samozřejmě mnohem větší, než se budeme dohadovat. Já vím, že se vám zdá, že jsem trochu vyšinutý, ale uvědomte si, že dneska se má převést financování sociálních služeb na kraje,
a jsou signály, že nejsou tak, jak si ty jednotlivé kraje filantropistické, jako třeba kraj Vysočina, kraj Jižní Morava nebo Jihomoravský, a uvažují, jak diverzifikovat některé ty podpory. Čímž chci vyjádřit, že všechno souvisí se vším a že skutečně jedině jednotný, aktivní a jasný postup, který potom teda ty jednotlivé nástroje, ať už se nazývají jakkoliv, a já už z nich mám v hlavě zmatek, budeme realizovat, tak to můžeme dosáhnout skutečně maximálních výsledků. Tak to je, myslím, správné slovo, které nám uzavře tento diskuzní blok. Děkuji. Co bych chtěl teda, no. Protože je pozitivní svým způsobem. Já bych rád poděkoval všem našim řečníkům z tohoto bloku za jejich příspěvky, za jejich účast. Všichni tady zůstanou s námi, to znamená, bude možno s ním ještě debatovat, bude možno s ním ještě probrat otázky, které budete mít třeba u kávy na přestávce, na kterou vás nyní zvu. Za 25 minut si vás voláme zpátky a budeme pokračovat s bodem místních akčních skupin a obcí. Děkuji za pozornost. A občerstvíme ve foaje. Dotace z Ropího východ podporují rozvoj obcí a měst celé Vysočiny a Jižní Moravy. V Brně můžete navštívit novou hvězdárnu na Kraví hoře. Děti i rodiče jistě ocení dostavby a nové vybavení mnoha školek a škol ve městě. Díky dotaci se můžete procházet po upravených ulicích Joštova, Koblížná nebo Moravském a Komenského náměstí. Jihlavští občané mohou trávit volný čas v obnovených městských parcích a dětských hřištích, třeba v parku Malý Hajlos.